Debaty je třeba. Debaty je třeba. Pravidelný pořad s mnohými osobnostmi společenského a politického života. Každý týden jiná sešlost, což předurčuje velkou názorovou pestrost. A vy, posluchači a diváci Svobodného vysílače CS, pojďte do toho pomocí interakce s námi. Nový pořad, nový hosté, nový styl. Středa, 21 hodin je tu. Jdeme do toho. Jdeme do toho. Tak moc krásný večer, vážení posluchači a diváci. Já vás opět zdravím z plzeňského studia Svobodného vysílače a omlouvám se za ten pozdní začátek. Možná, že ještě budeme mít trochu problémy, protože Pavel Krejčí, náš druhý host, má stále nějaký problémy se Skypem. Ať jsem mu říkal, aby to všechno si zařídil, tak prý jo, ale samozřejmě, jako vždy, mu to nefunguje. Tak zatím teda alespoň vítám našeho prvního hosta, který je tady u mě ve studiu, který přišel včas, a to je Honzo Sedáček. Honzo, ahoj, hezký večer. Hezký večer všem posluchačům, především těm, kteří stejně jako já věří v sílu českého národa a českého státu a naopak nevěří v levicové antiutopie, ať už se jmenují RVHP nebo Evropská unie. Dobře, mě to je úplně jedno, jestli to je levicový nebo pravicový, mě jde o to, jestli to je k něčemu, nebo jestli to stojí za. No, a v tu chvilku je mi to jedno. Tak, chtěl jsem jenom říct si, máme tu samozřejmě studiový telefon, 608 12 14 19 je jeho číslo, máme k dispozici Skype, svcs, pomlčka, vysílání. Jediný, kdo máme k dispozici, je stále Pavel Krejčí. No, uvidíme, snad se časem připojí, zase si budu mít trošku honičku, no ale my se zatím vystačíme, nebo Honza Sedláček zatím to tady zvládne sám, protože on je velice sdílný a má velice dobré informace. Je to totiž místo předseda Národní demokracie. Takže, Honzo, toto je pořad, kdy si vlastně témata hosté přináší sebou sami. Co jsi si přines? Tak já mám těch témat víc. Začnu tím, co se dělo teď o víkendu. Možná se sledovali ten celostátní kongres ODS. Já když jsem tam viděl Petra Fialu, jak tam snil o tom, že bude příští premiér, tak mě hned napadlo, že k těmhle jeho slovům se brzy přihlásí Islámský stát. Protože když si představím koalici slepenou z ODS, Pirátů, stánkařů, TOP 04 a podobných stran, tak jakkoliv nemusím Babiše, nemusím tu jeho současnou vládu, tak si říkám, oproti tomu, co by mohlo hrozit s Petrem Fialou v čele, je i tahle vláda ještě menší zlo. A zrovna, když jsem si říkal, že snad jediný relativně normální politik je tam Kubera, tak bohužel zemřel. Neříkám, že jsem s ním souhlasil se vším, jako co říkal a dělal, například to, jak dopustil islamizaci Teplic, to se mi nelíbilo. Nicméně ty jeho názory, které říkal teďka jako senátor, které šly docela ostře proti Unii, tak ty se mi poměrně líbily, takže samozřejmě obrovská škoda, že odešel. No a o to hlouběji teďka ODS klesla, když si ještě jako jednoho z místopředsedů zvolila Alexandra Vondru, který sice teď okolo těch evropských voleb mluvil poměrně, bych řekl, i rozumně, stavil se trošku euroskepticky, jenomže, jak já říkám, za politika nehovoří slova, ale činy. A když si vzpomenu na to, co dělal tehdy v těch vládách, hlavně v Nečasově vládě, kauza promo pro podpora radaru a já nevím čeho všeho ještě, tak si říkám, tohle opravdu není politik, kterému bychom měli věřit. A moje slova potvrdil hned na tom kongresu, kde ho zvolili místopředsedou a kde prohlásil, že by v Ostravě měla být americká základna, což jsem si říkal, to je opravdu šílenství. Mě tahle situace trochu připomíná druhou polovinu 80. let, kdy v Sovětském svazu byla ta takzvaná perestrojka, to je jakoby uvolňování poměru, ale tady naši čeští soudruzi v KSČ to jak se ignorovali a pořád si jako jeli na té své tvrdé notě. Tehdy se říkala taková hádanka, jaký je rozdíl mezi přestavbou jako perestrojkou a Vltavou.
Žádný. Obě dvě kiše plynou kolem UVKSČ. A teď se situace opakuje, nebo jak zpívá rapper Revolta, historie se neopakuje, nikdy se nezměnila. V podstatě to samé, co tehdy bylo v Sovětském svazu, je teď ve Spojených státech, kdy já občas říkám, že kdyby si Trump rozčesal tu jeho škici, tak by tam byla pleš s velkou skvrnou, jako měl Gorbačov. A já tomu říkám pes Trumpka, tomu, co Trump dělá. On prostě odstřihává tu americkou státní elitu od moci a prostě provádí takové kroky. On je vlastně politický šachista. On vždycky něco udělá, co zdánlivě jako by té americké státní elitě pomůže, ale 3-4 kroky dál jí to oslabí. A v podstatě ti proameričtí podpindosníci u nás, včetně právě Vondry a dalších z ODS, to pořád odmítají vidět, pořád si myslí, že musí sloužit tomu svému americkému páničkovi. No a o to taky hůře dopadnou, až za několik let, doufám, že tím líp, tady proběhne další změna poměrů a v podstatě Amerika tady přestane vládnout stejně jako tady na konci 80. let přestal vládnout Sovětský svaz. I když samozřejmě tehdy, jak byla ta sametová taškařice, ten vítězný listopad, tak spousta bývalých komunistů se tehdy překabákila docela. Dobře je to vědět na Petru Pavlovi, kterého teďka ta pražská cvokárna protežuje jako kandidáta na prezidenta a který prostě dokonce se na něj teďka provalilo, že to nebyl jenom řadový člen, ale poměrně horlivý svazák tam v KSČ. A jakmile prostě proběhl vítězný listopad, tak se otočil jako korouhvička a začal poklonkovat západu. Já jsem si říkal, jak by asi vypadal, kdyby se nedej bože stal prezidentem, jak by vypadal jeho novoroční projev, tak by říkal něco ve smyslu. No musíme tady podporovat tu lidovou čo hovorím, liberální demokracii. Takže opravdu od takových radši dal, ale není to jenom Petr Pavel, je to Pavel Telička, je to Petr Dvořák, ředitel České televize, je to Tomáš Zimár, rektor Univerzity Karlovy. To je prostě bolševik, komunista, jenom Petr Pavel a Pavel Telička, to je jediná výjimka, to jsou dva komunisti vedle sebe. Ano, když jsi zmínil Trumpa, já jsem dneska koukal opět na Českou televizi a tam bylo na liště zase běželo, že Trump slibuje velké změny ve Světové obchodní organizaci. Drastické, drakonické změny. Slyšel jsi to, zaregistroval? Neslyšel jsem to, ale nepřekvapuje mě to, protože Trump prostě říká, má za úkol ostřenout tu americkou státní elitu od moci. Teďka to bylo hezky vidět u toho útoku na Sulejmaního, kdy prostě Spojené státy porušily v podstatě všechna mezinárodní práva, mezinárodní ujednání a prostě zabili vysokého generála druhého státu ještě na území třetího státu, aniž by byl přímo vyhlášen stav války, což je něco naprosto příšerného a podle mě další z mnoha argumentů, proč musíme vystoupit z NATO. Ale on to provedl, nebo respektive nechal tu americkou státní elitu, aby to provedla, protože věděl, jaké budou důsledky, protože už teď se Amerika začíná stahovat z Iráku, protože prostě pro Američany je tam nebezpečí, což byl další Trumpův skrytý cíl. Už teď v podstatě dále klesla prestiž, jestli se dá vůbec mluvit o prestiži, Spojených států amerických ve světě a naopak roste prestiž Iránu jakožto nového centra koncentrace řízení. Když Valery Pjakin před asi 3 roky mluvil o tom, že v podstatě Amerika končí jako centrum koncentrace řízení a že se to řízení přesouvá do Číny a Iránu, tak už jich považovali za blázna a teď prostě to vidíme v přímém přenosu, že Trump a dělá vůči Iránu jakékoliv kroky, tak jsou to takové kroky, které prostě ten Irán v dlouhodobém hledisku posilují a v podstatě ho staví na úroveň Spojených států a tím v podstatě na úroveň nového centra koncentrace řízení. Já si jsem říkal o té Světové obchodní organizaci, tak jsem měl na mysli, jestli to nemůže být nějaký velký počátek nějakého velké změny opravdu, protože jestli se nemůže něco dít s finančním systémem, protože to je přímo spojený, že? A pořád se o tom mluví, jestli přijde nějaká krize, jestli ten petrodolar prostě nějakým způsobem hodně spadne, ne že by úplně padnul, ale jestliže se omezí jeho moc. Co myslíš?
No tak krize každopádně přijde. Nevím kdy, jestli to bude letos, nebo za 5 let, nebo za 10 let, ale v podstatě už se opět nafukuje taková ta bublina, která se nafukuje před vypuknutím každé krize. A potom se samozřejmě ukáže, že některé typy investic do některých například cenných papírů se nevyplatí a že se radši vyplatí investovat do nějakých fyzických komodit, jako je zlato nebo stříbro. Třeba u stříbra je to velice zajímavé, že ono je uměle podhodnocené, kdy vlastně poměr zlata a stříbra v dneské kurze je asi 15:1, takže, nebo jako v prospěchu pro stříbro samozřejmě, takže by i cena měla být podobné poměru, ale v reálu je stříbro asi tak 80x levnější než zlato, takže až se tohleto jednou vyrovná, tak stříbro hodně vzroste a může to být už v průběhu té příští krize, ať už bude zaviněná čímkoliv a ať už bude jakkoliv silná. A samozřejmě se ukáže, že ti, co investovali, ať už do různých dluhopisů nebo podobných cenných papírů, tak se z nich stanou trochu bezcenné papíry a prostě takový lidé, kteří do nich investovali, tak přijdou na buben. No, já nevím, jestli to je dobře nebo špatně. V každém případě já bych s tím ještě radši počkal, aby nenastal opravdu šílený zmatek. Šílený nepokoje. A to by bylo opravdu velký průšvih. Dovedeš si představit třeba takovej dvoudenní blackout? No já si to dokážu představit, to, že v našem baráku, kde máme všude topení na dřevo, kde jsem prostě vybavený, tak tam by to problém nebyl. Nicméně pro většinu zhýčkaných lidí, co žijou ve městech, co si nedokážu představit, že by jim z kohoutku netekla teplá voda, tak to by asi problém byl. Kdyby teplá, horší. No a kdyby netekla vůbec, tak to je bylo ještě horší. A nešla by elektrika. No, opravdu si to nedokážu představit a to by se mohlo klidně všechno toto stát. Na to nikdo není připravený. Ale ono se to, teďka nemluvím o tom blackoutu, teď mluvím o tom, jak jsem mluvil o té krizi, tak ona zatím protože když si ho tak vezmeme, všichni tady chválí Babiše, no, že Počkej chviličku, já nemůžu teď s ním se domluvit. Teďko zavolal totiž Pavel Krejčí, musíme jenom vyzkoušet, jestli funguje. Pavle, funguje tě to, slyšíš nás? Ano. Ano, hezký večer, tak zaplať pánbu, ty jsi nám zase tady nedělal pěkný bordel v tom, nebo zmatek, no dobře, no tak v pořádku, je to pro 9:30, tak to je ještě lepší než minule. No, já se omlouvám, ale prostě můj počítač stávkuje, když chci zapojit mikrofon a... Ale já jsem říkal, že bys to měl mít všechno vyzkoušený. Tak snad mě dobře slyšíte a můžeme pokračovat. Tak jo, dobrý, takže snad slyšíš i nás, předpokládám, oba dva. Dobře, v pořádku. V tom případě, Honzo, dopověz to, jestli si... Já to jenom krátce dořeknu, že tady všichni chválí Babiše, že přidává důchodcům a takhle. A ono na jednu stranu pořád menší zlo Babiš, kterým aspoň takhle přidává oproti Kalouskovi, kterým se na ně zvysoka vykašlal. Ale když si vezmete, jak teďka postupuje inflace, jak prostě všechno se zdražuje, tak ono, když ten důchodce dostane, já nevím, 1000 na důchodu přidáno, tak ale 1500 musí zaplatit víc za potraviny, za bydlení, za energie. A prostě konkrétně u těch energií, o tom budu třeba mluvit v další části pořadu, tak tam je to samozřejmě vina i toho klima alarmismu, toho zeleného šílenství, kdy prostě kvůli tomu, že západní Evropa ustupuje od těch údajně špatných zdrojů energie a přichází k těm údajně lepším obnovitelným, tak samozřejmě to všechno cítíme i v našich peněženkách, protože jak je ten jednotný energetický trh propojený, o tom pak ještě budu dopodrobna mluvit později, tak samozřejmě se ty ceny vysoké v té západní Evropě přenáší i sem. To je jedna příčina. A druhá příčina je to, že jsme samozřejmě dojnou krávou pro zahraniční korporace, takže i když je poměrně teďka dobrá část toho ekonomického cyklu, kde je prostě hospodářská konjunktura, tak prostě ty zisky jsou odváděny do zahraničí, jsou to stovky miliard ročně, které korporace ze zahraničí v podstatě vysávají z naší republiky. A to je také jedna z příčin toho, proč, když se tu máme podle ekonomických ukazatelů dobře, tak proč lidé nebohatnou tak, jak by měli.
Ano, v pořádku. Pavle, ty bohužel teďko nevíš, o čem jsme se tady bavili od začátku. Bylo tam jedno takový téma, který možná k tomu myslím něco určitě říci. Jde o to, že jsem dneska zaregistroval, že Trump slibuje velké změny ve Světové obchodní organizaci. Vůbec v tom systému celým. Víš o tom něco? Co by za tím mohlo stát? No tak Světová obchodní organizace... No já třeba rozumím tomu vztahu vlastně Evropské unie a České republiky, jak to vlastně je. Ne, tady spíš jde o to, že patrně já jsem z toho vyredukoval, že to bude mít nějaký vliv na petrodolar nebo něco. Rozumíš tomu? Protože to už je neúnosný. Oni už prostě mají velký problém to udržet. Takže že by to takto udělal. Co myslíš? No já třeba tuhle informaci, to jde kolem mě, jako bohužel o tomhle nic momentálně nevím, samozřejmě přibližně vím, jak to WTO funguje, jak to funguje vůči Evropské unii, vůči nám, že my vlastně tam díky Evropské unii to křeslo už nemáme, jo, což třeba odpůrci Chexitu vždycky namítají. A v čem by to bylo dobrý? Takže říkám, no například bychom měli vlastní křeslo ve Světové obchodní organizaci, ale jako jaký změny plánuje teď Trump ve WTO, to skutečně netuším, ale... No už je zvláštní, že jak je možný, že představitel jednoho státu slibuje velké změny v celé světové organizaci, že? To už je taky nějaký takový podivný. No tak, protože Spojené státy stály vlastně za založením téhle organizace. Jo, no jistě, vlastně. Ale nevlastní snad jí, nebo jí vlastní, no vlastně. Vlastně vlastní. Dalo by se říct, že asi. No tak to nevlastní žádný stát, to vlastně všechny tyhle ty velké organizace, ať už je to WTO, ať už je to Mezinárodní měnový fond, tak to vlastně ovládá a řídí poměrně úzká klanově korporativní skupina, která prostě si může diktovat podmínky. No právě. Hlavní parta, která nejvíc mluví do toho, jak funguje WTO, tak je samozřejmě americké CFR, ta Rada pro zahraniční vztahy. A samozřejmě to globální organizace, která má, to je strašně jako složitý téma, jo, jako já osobně nejsem úplně expert na to, abych o té organizaci vůbec hovořil, protože to je tak jako široká struktura, že bych akorát tady měl prázdnou. Ty znáš nějakého experta, který by mohl hovořit o těchto napolotajných organizacích? Asi těžko, že? Prostě o tom se nechá vždycky víceméně spekulovat jenom o takových poloorganizacích. Abych tomu jenom krátce řekl, že úplně z mě jako nedochází, k čemu tyhle ty organizace jsou vůbec dobré, nebo respektive vím, že jsou dobré akorát k tomu, aby si diktovali podmínky ve světě, aby z toho pár superbohatých individuí bohatlo ještě víc. Ale já si třeba vůbec nemyslím, že bychom k volnému obchodu nebo ke vzájemnému obchodu s okolními státy potřebovali třeba Mezinárodní měnový fond nebo právě tu Světovou obchodní organizaci. Já myslím, že tyhle organizace jsou víceméně jen parazitické a že bychom prostě měli... To je kontrola. Bychom prostě měli využít svůj vliv k tomu, abychom se od těchto organizací co nejvíce jakoby osamostatnili, aby prostě jsme si ten obchod řídili sami a neřídilo to pár lidí od někak z těch klanové korporativní skupin. To toho nemůžu souhlasit, že WTO takhle nefunguje, jo. WTO funguje u prospěchu všech členů. Pro nás je spíš problém ten, že za nás tam sedí Evropská unie. Že my tam nemáme vlastní hlas. Česká republika je nejúspěšnější exportní ekonomika světa. Jo, a nemáme křeslo ve světové organizaci. Prostě ta Evropská unie je tam jako žába na pramení. A to jako obchodní světová organizace nefunguje jako nějaký... nějaká parta super biznismenů, který říkají jako všem, co se má... Tak nám objasni, co to vlastně má za funkci, protože já si myslím taky, že to je pouze kontrola nad světovým obchodem, aby prostě USA mělo kontrolu skrze petrodolar nad tím celým obchodem. Protože... No to spíš tu kontrolu, o tu kontrolu se snaží ty organizace, které chodí jako kolem VTO, jo? To je jako trilaterální komise, CFR právě třeba zmíněná, jo, tak to jsou organizace, které samozřejmě
bojují sami za sebe, nejsou to ani členové ty organizace, protože to nejsou státy, že jo, ovlivňují to zevnitř i zvenčí a to jsou ty paraziti. Jo? Jinak VTO je naopak velice jako pozitivní věc pro celý svět, bez ní bychom tady žili ve středověku. Tak, to právě, no to si když, úplně nemyslím. Zase taky teda nemyslím. Když nastalo 11. září třeba, no. Tak právě díky tomu, že tam VTO sídlilo, tak byl paralyzovaný obchod na celém světě, úplně totálně. Jo? Tak, ale byl paralyzovaný petrodolar, no a to je v pořádku, o to šlo tím údajným těm, ne? To já nevím. S tím takzvaným petrodolarem je dlouhodobý jaký plán, vlastně ten dolar de facto nechat zkrachovat. Jo? Ano, ano, ano. Protože to je jako dlouhodobý plán, který už první myšlenky tady akce vznikly někdy v 19. století. A tam jde o to vytvořit závislost celého světa na jedné měně a tu potom nechat zhroutit. A vlastně díky zhroucení téhleté měny, kterou by všichni kryli vlastně svoje vlastní hodnoty a měny, vlastně náhrada za zlato, tak by vlastně tím se vyvolala celosvětová finanční krize. Jejíž jedinou možností záchrany by byla vytvoření nové umělé měny, nějaké světoměny. O tohle už se vlastně snažil dříve Obama, oni ho pak předběhli Číňani s Rusama, nabídli ten bankor vlastně, to měla být jako celosvětová měna, jenže podle pravidel samozřejmě spolupráce, jo. Oni prostě chtěli ten shadow government americký, prostě oni chtěli vytvořit jednu měnu, kterou by totálně kontrolovali, že jo. To se tak samozřejmě prostě. Rusko ani Číně jako ani prostě nezamlouvá, komu by se to taky zamlouvalo. To bylo tenkrát, to bylo schůzka G8, na který byl Obama tenkrát a vlastně slavnostně oznámil, že by bylo dobré tuto měnu jako vytvořit, jo, a tak dál. No a Medvěděv tenkrát vytáhl z kapsy už jako vytištěný peníze. Jo, výborný nápad, tak my už to všechno máme zařízený, jo, tady máme už i mince a bankovky, už to je všechno zařízený, stačí, no, byste souhlasil, pane Obamo. Jo, on vytřeštil oči samozřejmě, průser, to vůbec nikdo nečekal. No a vlastně celá ta Asijská unie s Ruskem právě, nevím, jak je bankor daleko, ale víceméně pracují na vlastní unii bez západu. Takže nevím, jak je daleko spuštění bankoru, nebo jestli se už obchoduje na trhu a tak dál, ale tady ten plán byl. A vlastně původní plán, což už se podařilo jednou vlastně Nixonovi, byl ten, že, já nevím, jestli si pamatujete, tak vlastně petrodolar, proč vůbec vznikl ten termín petrodolar? Petrodolar vznikl proto, protože se dohodly všechny státy světa, že se bude vlastně vyvažovat, cena, že se vlastně bude krýt i dolarem, ale ta cena nepřekročí cenu za barel ropy. Jo, že bude jako pevně, teda barel ropy, pardon, že bude za pevnou cenu, jo? A tenkrát na tomhle principu začala fungovat ekonomika celého světa, ten jako mezibankovní, ta výměna vlastně těch hodnot, jo. No a prostě Nixon ve svým, myslím, že druhým volebním období řekl, že prostě jako už ne, že už, ne. A že od teďka se budou tu cenu určovat sami de facto, nebo bude se určovat podle trhu a tak dál. No, takže vlastně díky tomu i začal pát, částečně pát Sovětského svazu, jo, protože vlastně na tom petrodolaru stály vlastně všechny státy světa a Sovětskému svazu to tenkrát zlomilo vyloženě vás. Byl to fakt podraz, i na celou Afriku. To oni umí. Ale i na Libii, na všechny tyhle ty státy to byl obrovský podraz a vlastně je to součástí světové obchodní války, která funguje a tak to prostě je, no. A jako jestli se podaří někomu, takhle, nebo to, že dolarem se kryje skoro všechno. Samozřejmě, jak víte, zlatem už se měny nekryjí, nebo jako ty banky mají samozřejmě diverzifikovaný portfolio, že tam mají různý hodnoty a různý měny zahraniční, ale mezi nimi primárně je samozřejmě dolar. No a teď si představte, že by vlastně, včetně eura, že jo? Jo, a teď si představte, že by ten dolar padnul. Jo, třeba Česká národní banka, co vím, tak jako nejvíc drží eura, nicméně eura jsou závislí na dolaru. Jo, navíc euro je na forexu, na vlastně
na vlastně trhu s měnovými páry, tak vlastně se vyvažuje jako takzvaný eurodolar a ty měny jsou na sobě absolutně závislé. To je vlastně největší trh na světě s největšíma penězma. To není obchod s ropou, to není obchod se zlatem, ale největší obchod na světě je s eurodolarem. Jo? A okamžitě, jakmile by se cokoliv stalo s dolarem, tak to vlastně odnese úplně celý svět. Jo? A byl to jeden vlastně z plánů na nějaký částečný budování světového řádu, že vlastně ten petrodolar se pošle ke dnu, nebo respektive dolar, a všechny ty státy, které kryjou vlastně dolarem svoje vlastní hodnoty, tak půjdou ke dnu s ním. No tak, no. Ale je jiná možnost, jak se toho zbavit tady z toho svinstva? A ještě dodám, a přišel by potom samozřejmě nový světový řád s Mezinárodním měnovým fondem a řekl by, no, když se vzdáte suverenity, jo, my to všechno zafinancujeme, všechno bude dobrý, ale bude tady světová vláda a budeme to tady všechno řídit, protože takhle to dál nejde. No, vy nejste schopni se domluvit, tak to bude fungovat, tak teď to bude fungovat podle našeho konceptu. Tak, a tím by vlastně finančně pomocí financí ovládli celý svět. To je jako, to byl jeden ze scénářů, kterýmu se celý svět bránil, nebo brání dlouhý léta, ani Trump samozřejmě není zastáncem této akce, ale to, co si říkal ty, jako já se o tom zkusím něco jako teď nabiflovat, těch aktuálních informací, o kterých jsi ty mluvil a příště třeba jasně. Na to téma můžeme diskutovat, ale nejsem popravdě připraven na tuto diskuzi. Dobře, já vím, já musím dodat, ty jsi dřív dělal, víte, jako makléř, myslím, někde ve finančnictví, nebo něco takového, je to tak? Dělal jsem na burze, dělal jsem komodity a právě měnový pády, takže ty závislosti. Takže si tím současným systémem tak trochu poznamenaný, že? Jasný. No, dobře. Jako vidím trošku víc za rok, než třeba běžně lidi, kteří jdou do sámošky, koupí si pár rohlíků, řeknou si, tyjo, zase je to dražší. No jasně, tak víme. Já se dokážu představit, proč tomu tak je. Já jenom ještě, když už mluvíš, když už se takový rozehřátej hezky, ty jsi říkal o tom, že byl velice překvapený tenkrát Obama, když vytáhl medvědě z kapsy to. A co teď říkáš tomu, jak byl celý svět překvapený, včetně možná samotný vlády v Rusku, když vystoupil prostě medvědě a řekl, že to rozpouští všechno. Co ty na to říkáš? Co to má znamenat tohleto? Protože, jak vidíš, to by normálně byla, pokud by to připravovali tady celý ten západní svět, tak by to na to byli připravení samozřejmě a už by to komentovali dopředu a už by přesně věděli, co mají říkat. A to byl takovej šok pro všechny, že jsou sticha a do dneška jsou sticha a do dneška neví, co se děje a podle mě čekají na notičky. Co si myslíš ty, protože slyšíš o tom něco v televizi nebo kdekoliv? A co měla rozpustit konkrétně? No vládu ne, ty nevíš, že v Rusku rozpustili vládu? Jo, tohle. Já jsem právě myslel, že mluví ve vztahu ještě k těm měnám. To jsem slyšel, jako máme krizi jak v Rusku, tak máme krizi ve Spojených státech, teď probíhá impeachment. No jo? Tak ještě jo. Ne, ale chystá se na to. No tady dokonce online můžeš sledovat tady na kanálech Spojených států, skoro všude online průběh, jo, už to běží 13 hodin, jenom dneska myslím, že už 3 dny jedno, od středy odpoledne probíhá impeachment, prosím, jo. Tady v Rusku, jenže v Rusku, víš to, tam je rozdíl v tom, že v Rusku se dohodnou. Tam se dohodli předem, samozřejmě, ano. No, je možný, že se dohodli předem, tak to je klasika, že v Rusku se nic neděje náhodně. Ale co to má za význam, rozumíš, co to má znamenat? No já si osobně co myslím, máš vzniknout? Já si osobně myslím, tam totiž jde o to, že za Medvěděvem spíš stojí taková ta klika těch velkopodnikatelů, který tolik nechtějí tu kontrolu státu. Jo? To jsou spíš taky lidi, kteří si spíš podají ruku se CFR a s globalistama, když tak řeknu. Jo? Za Medvěděvem jsou spíš globalisti. Jo? A lidi jsou prostě za Putinem. Že ten chce prostě národní stát, to je to, proti čemu globalisti vlastně bojujou, jo, a prostě Putin chce národní stát a všichni stojí za ním. Jasně, takže ono potřeboval nějak šikovně odstranit, je to tak?
No, spíš si myslím, že oni zjistili, že jako nemají moc podporu, jo? Že jim i hrozí, že kdyby šli tímhletím směrem dál, tak by vlastně i ve volbách neuspěli dál a tak, takže sami jako začínají přeorientovávat svoji politiku a teď se ukáže v tom Rusku, jako jakým směrem se půjde. Ale já si osobně myslím, že to prostě je o tom, že ta vláda právě odchází právě proto, protože se snažili tím globalistům mít trošku na ruku a že prostě to ty Rusové už to dávno, jako obyčejní Rusové, to už dávno prokoukli a nechtějí to, jo. Tam je hrozný kontrast toho, co dělá ta, nebo co dělala prostě ta vláda třeba v rámci mezinárodního obchodu a tak dál a toho, co chtěl Putin. Jo, oni se jdou tak trošku proti sobě. Ono na venek vypadá, že s Medvěděvem jsou velký kamarádi, ale ono to tak funguje na tom prezidentsko-premiérský úrovni, ale jinak oni jsou de facto rivalové a každý reprezentuje trošku jiný spektrum, jo, ale oni jsou de facto oba nacionalisti, ale jde o to, že tyhle ty to chtějí tím směrem, že tyhle ty to chtějí tím, jako Medvěděvovi síly to chtějí tím směrem, že ano, pojďme s ostatníma tím globálním směrem do nového světového řádu, jo, ale budeme jeho pevnou silnou součástí. Když byl vlastně prezidentem, tak na té G8 on to takhle i podal. Jo? Že vlastně Rusko by bylo jedno ze 4 mocností, který by vládlo světu. Tam se to mělo, tam vlastně s Čínou navrhli, že budou 4 mocnosti, Evropa, Amerika, Čína a Rusko a budou prostě ovládat svět. Jo? Že se podělej, že si rozdělej svět na 4 části a jestli budou vládnout společně. Což Amerika nechce, protože angloamerický svět chce monopolární politiku. Jasně, jo? Samozřejmě. Jo? A teďkon ty Medvěděvovi síly, ty jako jsou schopný se i s těma globalistama dohodnout. Jo? Ale když Putin ne. Putin odrazí, ne, my budeme soběstační, my budeme suverénní a my prostě nový světový řád nepotřebujeme, je to zlo a my jdeme proti tomu. A ty Rusové na něm v tomhle směru stojí. Jo? Takže tam je spíš vidět naopak, že to Rusko posiluje. Jo, jestliže Medvěděva vláda padla, tak prostě to je jenom ukázka toho, že Rusko pojede v těch samých kolejích. Jenom se ptám, kdo to po Putinovi vezme. On je prostě opravdu jako takový poslední mohikán, jo. Ale Putin nepadl, padla vláda, že jo. Takže, no já vím, ale já říkám jako do budoucna, jo. Já do budoucna. No právě proto teď Putin udělal spolu s tím pádem vlády, udělal ještě jednu věc, že tam navrhnul ústavní změnu v podstatě z prezidentského systému na parlamentní, možná právě proto, že ví, že tam není žádný tak silný kádr, který by to vzal po něj, který by mohl zodpovědně řídit Rusko z funkce prezidenta a právě proto tam jakoby se snaží Rusko přidat ten parlamentní systém, který se teď může osvědčit více než ten prezidentský. Počkej chviličku, už se dlouho čeká posluchač na telefonu. Petře, jsi ve vysílání, prosím. Dobrý večer, Petr Luft, tady na Skypeu. Zdravím všechny. Tady tu verzi, to, co teď kolega nastínil, tak to asi může být jedna z těch hlavních a tam jde o to, že jak říká pan Pěky, nejsou kádry, takže on si je vědomý Putin, že za sebe nemá náhradu, takže už v předstihu, protože on to má do 2004 tuším, tak v předstihu chce 14, to právě 24. změnit tak, aby to byl parlamentní systém a on dělal premiéra. Takže si de facto prodlouží jaksi vládcovství, pokud to tak vyjde, ale myslím si, že to je docela logická věc, pokud nemá nástupce, takže by se jaksi oslabila pravomoc prezidenta, on by ostatně skončil už jako prezident a mohl by, pokud ho bude zvolený, dělat potom premiéra a dalších, já nevím, kolik je tam 5 let nebo kolik premiérství v Rusku, tak by pokračoval jako gosudár dál. Tak to je jedna z možností teda, samozřejmě jedna z možností. No je to, ale důležitý je, jaký to bylo pro svět překvapení. A že tady se ukazuje, že ty globalisti prakticky všechno připravují. A pak už v tom případě, když to mají připravený, tak už ví, jak na to mají reagovat. Tak pozor, a teďko pozor, nevěděli nic. Pozor. Kdo je to ten svět? Ty agentury AP, AFP? No, tak jasný. To je ten svět, ano. Skuteční frajeři,
který stojí v pozadí a slyší trávu růst, tak ty ví asi, proč ten Putin toto udělal. Takže ty překvapen nejsou, podle mě, myslím. Dobře. Tak jo, díky Petře moc za vyjádření. Tak jo. Těším se s tebou zítra. Mimochodem Petrolov bude zítra v interakci fakci s 5G vysílačem a podobně, jo? 5G zářením. Dneska už jsme měli pořád na tom a zítra budeme pokračovat s někým jiným. Než skončím, dneska jsem si vyslech toho pána. To bylo zajímavý docela. Vávru a to bylo velice zajímavé. A je to jako jeden z dílů, který budou dál pokračovat, takže to je velice zajímavý informace. Tak jo, já končím. Dobrý, mějte, tak jo. Budu poslouchat dál. Zítra od 17 hodin pojedeme 5G. Tak, a teď tu máme samozřejmě taky Honzu Sedláčka, když už jsem přijel z takové dálky osobně, mám ho tady ve studiu vedle sebe. Takže Honzo. Z takové dálky, okeceny taková dálka nejsou, ale když tady Pavel Krejčí mluvil, tak jsem si dělal pár poznámek, ano. Ještě k tomu Rusku, k tomu Putinovi. On Putin, podobně jako Trump, je politický šachista a prostě každou vlastně tu řídící koncepci, každý ten řídící krok má promyšlený několik kroků dopředu, takže ještě uvidíme, co se z tohohle vyklube, ale myslím, že na tom právě, že nejsou kádry a že si takhle zajišťuje tu stabilitu řízení i pro příští roky, takže na tom něco je. Což si myslím, že pro nás je poměrně přínosné, protože, jak říkal už doktor Karel Kramář, předseda prvorepublikové národní demokracie, tak bez silného demokratického Ruska nemůžeme uhájit svoji suverenitu. A měl pravdu, protože krátce potom, co to řekl, byla vlastně v Rusku zvenčí instalovaná ta bolševická klika, v podstatě bylo to taková první barevná revoluce, tehdy v 17. roce, no a prostě jsme tu suverenitu neuhájili a v podstatě až s Putinem, protože Jelcina za silného vůdce určitě považovat nemůžeme, tak až s Putinem se začal znovu vlastně vracet ten model konceptuálně silného Ruska, které je vlastně suverénní, které si samo určuje svou vnitřní politiku a které je skutečně i hráčem na mezinárodní scéně. K tomu, co se děje ve Spojených státech, k tomu impeachmentu, já si myslím, že s Donaldem Trumpem je to podobné jako u nás se Zemanem nebo s Babišem, že čím víc proti němu jdou jeho odpůrci, tak tím víc oni sílí, jak Zeman, tak Babiš, tak i Trump. A možná, že kdyby se nepokoušeli o ten impeachment, takže by Trump nemusel vyhrát ty příští volby, ale právě tím, že se o ten impeachment pokoušejí, tak to zmobilizuje ty Trumpovo voliče, aby opravdu těm příštím volbám přišli a zmobilizuje to i ty nerozhodnuté, kteří se takhle spíš jako podvědomně přidají na stranu toho Trumpa, ale bude to hodně zajímavé sledovat ten volební štáb Hillary Clintonové jménem Česká televize, protože jestli se sledovali to vysílání tehdy tu noc, kdy byly americké prezidentské volby, tak to opravdu bylo, to opravdu stálo za to, protože všichni tam byli na straně Hitlery Clintonové a jak byla tehdy v Německu ta noc dlouhých nožů, tak tomuhle by se dalo říkat noc dlouhých ksichtů, když tam ten Trump vyhrál, mimochodem teď bylo něco velmi podobného, když drtivě vyhrál Boris Johnson ve Spojeném království, čím v podstatě odstartoval tu závěrečnou fázi Brexitu. Vydržte chviličku na telefonu, ano. Ale jinak o tom, co se rozbíralo předtím, tak ten petrodolar, on samozřejmě jednou padne, nevím, jestli to bude už teď, nebo jestli se udrží ještě několik desítek let, ale prostě s tím, jak slábne pozice Spojených států ve světě, tak jim padne samozřejmě postupně slábne i ten petrodolar. Ale samozřejmě, jak jsem již naznačil, vytváří se tu nová centra koncentrace řízení, především Čína a Irán, a díky Putinovým schopnostem se objektivně stává podobným centrem i Rusko. A tyto státy se již určitě připravují na ten pátého petrodolaru, mají prostě v záloze rezervní řešení, takže až vlastně krachne ten dolar a ta v podstatě západní civilizace, ty státy, které jsou takhle ekonomicky hodně navázané na Spojené státy, tak samozřejmě půjdou ekonomicky dolů, zatímco ty státy, které jsou na tom systému poměrně více nezávislé, tak ty naopak se udrží na nějaké poměrně vyšší úrovni. A to je podle mě další z argumentů, proč bychom se měli, jak já říkám, otevřít na všechny strany, neodmítat spolupráci s nikým, s každým státem, ať už na východ nebo na západ od nás, prostě jednat jako rovný s rovným, prostě ano, spolupráci, ne podřízení. A právě taková ta nevraživost současných západních elit,
vůči Rusku, která se projevuje i v těch sankcích a v podstatě v tom, že ten obchod s tím Ruskem a s těmito státy trochu pokulhává, tak myslím, že bychom to měli odbourat a obchodovat jak s východem, tak i se západem, což je ta nejlepší pojistka k tomu, aby pokud jedno z těchto center prostě zkrachuje a půjde do kytek, tak abychom nešli do kytek s ním. Máme tu telefon, takže jste ve vysílání, prosím, můžete mluvit. No, děkuju. Zdravím vás, pane Hlávko, vás z Plzně. Prosím, s panem Sedláčkem bych naprosto souhlasil, ale hlavně bych mu doporučil, jako Mladěchovi, aby tak mluvil tak nějak od roku aspoň 50. Ale nevracel se zpátky, protože v tom případě si myslím, že už bychom tady nebyli. Protože kdyby tam nebyla ta revoluce, tak už Rusko není taky. Díky, naschle. Ja. Tak možná v krátkodobé perspektivě to mohlo Rusko jako pozvednout, protože je pravda, uznávám, že po tom únorovém puči taky tam to bylo v hodně velkém marazmu, i když za prvý si nemyslím, že by ta říjnová revoluce byla jedinou možností, jak to Rusko úplně zachránit z nejhoršího. Já myslím, že Rusko, ta specifičnost toho ruského národa spočívá v tom, že vždycky jednou za nějakou dobu prostě vygenerují ze svého středu někoho takového, jako je Putin, prostě někoho konceptuálně mocného. A prostě myslím si, že to nebylo to ideální řešení. Navíc, když je takovým veřejným tajemstvím, že prostě ta revoluce tam byla implantovaná ze západu, že sám Lenin byl vyškolen, nevím, jestli v Německu nebo v Švýcarsku, ale to je jedno, prostě na západě, aby tam tu revoluci provedl. Ve Švýcarsku, ano. Ale ty říkáš únorový puč, ale kdy byli normálně zvolení tenkrát, ne, komunisti, nebo nebyli ve volbách? Ne, oni tam byli dva puče. V únoru tam svrhli monarchii, vznikla tam prozatímní vláda, kterou vedl Kerenský. No počkej, no, a pak, ty se bavíš o Rusku, já myslím, že mluvíš o únorovém puču tady u nás. Tak ne, o Rusku tak jsem pardon, to mi trochu uteklo. Ten únor mi tam zmátnul. Kdyby to byl říjen nebo listopad, tak bych chápal, o co jde. Pavle, jsi tam ještě? Neusnul jsi? Jsem. Chceš tomu něco říci, nebo máš nějaké jiné téma, o kterých se chceš bavit? Teďko probíhá třeba ekonomické fórum v Davosu, klimatická konference, vystupující Gretou, co ty na to? Nemáš inspiraci? No, v Davosu se nic nevyřeší. Tak jasně, že ne. Na klimatické konferenci taky ne. To je jenom prostě podvod na celý svět, aby se prodávaly emisní povolenky a světovláda měla peníze, že to je jediná daň, ze které oni žijou. Na to je třeba právě upozornit a reagovat, ano. Já bych se vrátil jenom k jedné věci. Ten volající mluvil o Rusku, že neby tam říjnový revoluce, tak by to tam šlo totálně do kytek. Není to pravda. Aha. Ta revoluce totálně zničila Rusko, popravdě, a to jsou právě, víte co, to je pohled člověka, který byl indoktrinován zřejmě jako komunismem nebo českou televizí, nebo má na to všeobecný názor. Jo, lidi si představují, že to carský Rusko byla sama zemlejanka a podobně, nikde nic, ale popravdě, když si třeba poslechnete nebo přečtete teda ideální knihy anebo interview s Anthony C. Sutnem, doporučuju na YouTube, je to s českýma titulkama, kamarád se tomu věnoval čas a udělal tomu český titulky, Anthony C. Sutton, bolševická revoluce, doporučuju na YouTube, puste si to. Tam popisujete vlastně historik, který učil na Oxfordu, Princetonu, na dalších vysokých školách. A tenhle ten člověk vlastně sledoval trošku tu historii za oponou, napsal o tom mnoho knih a ten naopak popisoval, že Rusko bylo, pomalu začínalo být právě, že to carské Rusko bylo pomalu v technologickém předstihu. Za prvý s terénními auty, s dopravními letouny. V té době vlastně mělo Rusko největší dopravní letouny na světě, to se málo kdo ví. Jo, takže ta představa těch kozáků se šavlema proti tankům, klasika, jo, to bylo úplně všechno jinak. Naopak ta instalovaná, jak to řekl správně Honza, ta instalovaná Lenin prostě, který byl vyškolen. No, Lenin a Trocký.
Lenin šel z Německa, šel jakoby z západu a Trocký šel z východu, jo, ze Spojených států. Trocký bydlel na Manhattanu, dokonce měl ve svém bytě i ledničku, nechal se vozit limuzínou, ledničku neměli ani v Bílém domě. Žil si extrémně na poměry a víme, jsou bankovní záznamy o tom, že dostal miliony dolarů na tu revoluci. Jo? A on prostě normálně financoval ty bolševiky, aby tam tu revoluci instalovali. Mluví se o tom, že Rasputin, který fungoval na tom dvoře, Tarskin, tak vlastně dodával takový ty citlivý informace o životě té rodiny, jak fungovalo a tak dále, že ty bolševici měli pak mnohem snadnější práci, když je odstraňovali. Rusko jednou za čas se totiž stane konkurencí tomu západu. Jo? A třeba když si poslechnete závěry Council of Foreign Relationships, nebo když se poslechnete názory lidí Chicagské národní rady ve Spojených státech, tak jsou tam cíle vždycky stanovený jasně, oddělit Rusko od Evropy. Protože jakmile by se Rusko spojilo s Německem, tak Amerika ostrouhá mrtvičku. A to je celou dobu tady. Na Ukrajině ten konflikt, všechno tohle je dělaný proto, nebo ty obchodní vlastně sankce, jo? To všechno je dělané proto, aby oddělili Rusko od Evropy, protože společně by a hlavně od Německa, protože společně by jsme byli silní a prostě tu Americe by jsme utekli. Američani to moc dobře vědí. A vrátím se ještě k poslednímu tématu, tady z těch všech témat. Vrátím se k tomu dolaru. Jde o to, že vlastně dolar jako takovej, samozřejmě kdysi, byl krytý zlatem, což skončilo. Dávno, předávno ve Fort Knoxu už není jediný gram, co osobně já myslím, tam je ten jeden malý trezůrek, který už vždycky ukazují tý kontrolní komisi, tak ta napíše, že to je OK, jo, ale to trezůrku, který kontrolují na Mátkově, tak je vždycky pár cihliček. Jo. Jako ve Fort Knoxu si myslím, že vůbec nic není a že Spojené státy okradla ta skupina Nine Diamond Banks, která vlastně vlastní Fed, tu federální banku, a kradou takhle zlato po celém světě, jo, z Libie, ze Sýrie, ze všech těch států, odkud zmizelo to zlato. To je za tu demokracii, který tam přivezou, no, tak si odvezou to zlato. Oni ho kradou všechno, protože potřeba, aby ta cena zlata byla vyšší a protože se připravují právě na ten pomyslný ekonomický konec světa, kdy to zlato samozřejmě z těch valutů vytáhnou, jo. A Rusové i Čína to vědě, proto si dělají vlastní zásoby, kdežto my ne, jo? My se zásobujeme eurem a dolarem. Ale ten dolar je prostě nástroj. Jo? Plánu těch globalistů bylo, že prostě dolar zkrachuje totálně a spolu s ním celý svět. Ale co dokazuje to, že dolar skutečně zkrachuje jednoho dne, je fakt, že v roce 2008 vydalo Ministerstvo financí Spojených států vlastně zprávu o tom, že Spojené státy se dostaly do stavu, že není možné zvrátit rychlost zadlužování. Jinými slovy, Spojené státy nikdy už nevrátí to dlužej, protože to není možný. A ten dluh se bude zvyšovat, ať Spojené státy budou dělat, co budou dělat. A prostě, to si myslím, že je všude ve světě, protože to je, tak je to nastaveno. No, tak to funguje. U Spojených států tohle funguje, ta Evropská unie je taková v závěsu, ta si ještě drží jako nějakou tu schopnost splácet, nicméně u Spojených států se vžil termín financial black hole, jo? Finanční černá díra. A oni pomocí této finanční černé díry kontrolují ekonomiku celého světa. Jo? Protože kdyby se položili Spojené státy, on to dospělo do toho stavu, s náma to nejde a bez nás taky ne. Jo? To znamená, že buď to zkrachuje celý svět, anebo celý svět bude tady topit Spojené státy. To znamená, celý třetí svět, Rusko, Čína, Evropa, všichni doplácejí na Spojené státy teď. A Spojené státy se zadlužou a zadlužou a Trump se začal tvářit, že to jako zpomalí a že to zastaví a že to změní. Jo? Samozřejmě nedaří se mu to. Jo? Jediná šance, kdy to šlo ještě změnit, to bylo, když Obama byl po prvním volebním období, samozřejmě raketově zrychlil to zadlužování, protože demokrati jsou samozřejmě s globalistama jedna ruka,
Takže ten to hodně urychlil. A jediný, kdo tomu zvrátil tenkrát, byl Ron Paul, který vlastně vyhrál ty volby, ale oni ho odstranili, že jo? Jo? A on řekl, že chce udělat audit Fedu, že chce vlastně zavést znovu zlatý standard a že chce zastavit zadlužování země a vlastně pozitivní deficity, jo? Že chce na ní pracovat. Takže ho okamžitě odstranili, jo? Protože něco podobného chtěl udělat JFK, ano. A zabili ho. To samý chtěl udělat Bobby, zabili ho. Jo? Proč ten Ron Paul byl odstraněný? No, protože to bylo jednodušší, než ho zabíjet. Jo? Prostě rozhodla strana, že jeden nebo že dva kandidáti GOP jsou blázni a proto to vyhrál Mitt Romney. Jo? Takže bylo. Jo? Takže vlastně Obama měl šanci to dostat do takového stavu, že už za jeho vlády nebylo možno zvrátit ten proces. No, a nebude to možný ani v budoucnu. Ani kdyby pomohl měnový fond. Jo? Takže vlastně Spojené státy se řídí v propasti, nebo už jsou v propasti, v černé díře, a celý svět směřuje za ní. A ten východ, jo? Ten nový prostě asijský bí, se teď naží o to, aby na tou propasti stáli s vlastním balíkem zlata, až se opravdu ty Spojené státy s tím zbytkem světa a třetím světem a Evropou totálně posadně na dno, tak aby oni fungovali dál, a jestli to vůbec netýkalo, jo? A takhle funguje ten zápas, je ekonomická válka, která prostě probíhá, a tam na poli této války se každý den dějou různý události, jo? Mě třeba uniklo, teďko ta akce teda toho Trumpa o petrodolaru, vůbec nevím, ale se to podívám. No, to tak, no. Já bych tomu jenom dodal, pro koho je celý ten systém výhodný. Prostě pro tu úzkou skupinu těch lichvářů, těch velkých bankovních domů, který prostě nesmírně těží z těch úroků, protože když je to zadlužení státu, když přesáhne počtu míru, jak v těch Spojených státech, tak v podstatě, když je přebytkový rozpočet, tak ten přebytek se může využít maximálně jenom tak na splácení toho úroku z toho už existujícího dluhu, a ne na snížení toho samotného dluhu. A jak jsem mluvil o tom zlatě, to je velmi dobrá myšlenka. I u nás v národní demokracii prosazujeme zlatý standard tady pro Českou republiku, což sice nebude zpočátku jednoduché, hlavně proto, jak Josef Tošovský tehdy pod cenu rozprodal naše zlato, náš zlatý poklad. Tehdy cena zlata byla v řádově 150-200 korun za gram. Dneska je to hodně přes 1000 za gram a roste to. Tomu počkej, tomu něco ti dodám. Já jsem ti pracoval když na burze a bylo to 300 dolarů za trojskou unci a vyvolalo to takový šok na světový burze se zlatem, že museli stáhnout zlato z oběhu, protože díky tomu zásahu Pošovskýho a tehdy to byla Zemanová vláda, jo, což já do dneška Zemanovi nemůžu odpustit. Nicméně to zlato vlastně dosáhlo takový strašně jako nízký ceny, že ho musel stáhnout oběhu, nebo jako té burzy. Přestalo se obchodovat zlato na burze asi a dva nebo dva, tři roky, protože už hrozilo, že bude mít nižší ceny než stříbro, jo, a to jsem si kovali si nechtěj, jo. No, každopádně, jak jsi říkal, že v podstatě tady u nás, že se nezvyšují zásoby toho zlata, no tak prostě to platí pro mě tak úplně ne. Já jsem před asi 7 lety jsem koupil takovou malou zlatou cihličku asi za 9,5 tisíce. Dneska, když se koukám na ty kurzy, jak to roste, tak už mám hodnotu zhruba 12,5 tisíce. A prostě tím, jak narůstá ta inflace, tak něco zlato si pořád drží svoji hodnotu. Tak já to mám asi způsobem jako důchodový spoření, jak zlato, tak i stříbr. Což bych nedoporučuji všem. Ono neporostá do nekonečna, ono prostě vždycky spadne na pítaně, za celé pohledy roku spadne, jo. Ono si drží hodnotu, zatímco ta ekonomika ta prostě kolísá, ale za to má prostě hodnotu pořád stejnou. Ale za lidi, kteří mají v tomhle uložený vyložení a rodinný mění a třeba přišli během jedinýho dne nebo půlku toho mění, jo, takže, ale tohle to je složitější téma, nicméně to vlastně s tebou to, že je rozhodně lepší, aby ty státy držely hodnotu v různých. Ideálně diverzifikovat tu portfolio, že držej ve zlatě, ve stříbře, ve platině, ale já jsem chtěl jen říct jednu důležitou věc tomu. Ale i když má stát svůj zlatý poklad, tak pak když si ho nedokáže uchránit,
podobně jako to dokáže Rusko, tak je to k ničemu. Víte proč? Vzpomeňte si, jak skončil československý státní poklad. Normálně nám ho spojenci ukradli. Jo, celý zlatý poklad Československa spojenci normálně nám vzali a nechali si ho. Teď jsme tě neslyšeli chvíličku, protože tady volal posluchač. Teďko nevím, jestli tady pořád je na telefonu, ale slyšíme se. Tady to máte puštěný dvakrát. To slyším. Vypněte si to a je to. Jo, to je v pořádku. No, tak dobře. No, ty to, vy máte dvakrát puštěný rádio totiž, jo? Takže to je u vás problém. No, tak se na to, tak se na to koukněte, jo? No. Dobře, tak jiným to nedělá jenom vám, tak asi to bude problém u vás. Ale to je každá věc, jo? Tak je dobře. Jdeme došel do vysílání. Takže hezký večer. Dobrý večer. Dobrý večer, nechci vstupovat do vysílání, ale chci vám říct, že to nějak vás bíjí, já to mám ten echem. No, vy tam máte nějaký problém, pane Hlávka, tak se na to mrkněte, jo? Já teď to jsem na tom, že Zdeko se tady pána pomálu vyjadal, že to není problém, ale já nic nechci říct. No dobře, tak. No je to s echem, jo, je to s echem. Tak se na to mrkneme. Špatně je to srozumitelný, děkuju. Dobře, díky moc. Hezký hřeši jsou všude, to je hrozný. Díky moc, mrkneme na to, dáme písničku a potom se na to, během písničky se na to mrkneme, co je tady za problém. Jo, bohužel. Mikrofon. Tak to vází ozvěny samozřejmě a je tam vazba mikrofonu, takže vážení posluchači, když voláte, tak si vypněte rádio. Ne, ona paní Jana to neměla předtím to, takhle vidíla to neměla. Uvidíme, počkej, já to pustím vysičku, já to pustím Ortela a koukneme na to, kde vlastně by mohl být nějaký problém. Já si pustím kontrolní odposlech a uvidíme hned. Jo, takže fajn, chviličku, já tam šupnu písničku od Tortela, Falešnej svět, když se o něm bavíme a jedeme dál. Zdánlivě dokonale, všechno, co chceš, můžeš získat, budeš tu spokojený. Svině za kamarády lehce spískat, seš ten vyvolený. Rozumy druhých, tlačí se ti do hlavy, navždy zatracen. Je ten váš život bez cti a odvahy. Falešnej svět, co nejfalešných lidí. Falešnej svět, co do huby si neví. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to stresa. Nenávist duše na místo snažení plivání je tu jde z nás. Strojený úsměvy na oko mračení snaží je tady krás. Než něco dovozit, natož tak hodnoty necháváte se z vás. Hníte si blaze v topáně z prostoty. Falešnej svět, plnej falešných lidí. Falešnej svět, co tu huby si neví. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to strestá. Falešnej svět, plnej falešných lidí. Falešnej svět, co tu huby si neví. Falešnej svět a laciná gesta. Falešnej svět, karma to strestá. Je to falešnej svět. Thank you.
budem bránit naši zem. Proti švejňům, proti všem, nezastaví nikdo sen, že jen pravda vyjde ven. Máme co dělat, aby jsme nepodlehli. Pravda vyjde ven, kolej nám vyhlásili vás. Na co touží slovo pánu, cíl mají jen na dálku. A ponec od vlivou jen popsají jsou chodníky slávy. Záplněči zležíš na karnu, aby se všichni báli. Kdo se nám hodcela je. Žlaní, ať si přískaj, předepsaný noty pískaj, dlouhozáští jenom získaj, lidi bez svědomí, až jednou u božího soudu opustí svou rodnou hroudu, že plavali jen proti proudu, možná si uvědomí. Naši zem, proti šmejdům, proti všem, nezastaví nikdo sen, že jen pravda vyjde ven. My budem bránit naši zem, proti šmejdům, proti všem, nezastaví nikdo sen, že jen pravda vyjde ven. My budem bránit naši zem, proti šmejdům, proti všem, nezastaví nikdo sen, že jen pravda vyjde ven. My budem bránit naši zem, proti šmejdům, proti všem, nezastaví nikdo sen, že jen pravda vyjde ven. Tak jsme tu zpátky, vážení posluchači. Já teda nevím, je fakt, že teď se mi tady blbne něco, mě ve sluchátku. Teď se zase pustila ještě další písnička. Dobře, zastavím ji. Je fakt, že to je nějaký podezřelý, nevím, co se stalo, a tam to teď tady pěkně blbne. Je to jakoby dvojité, to je pravda. Zkusili jsme udělat opatření s tím, v tom směru, že jsme tady asi stlumili mikrofon, jestli to bylo ono. Když tak mi dejte vědět, zda to bude teď už lepší. Ano, takže zkusíme se takhle potěšit trochu. A jak já říkám, jediná spolehlivá technologie v tomhle studiu je tenhle můj mobil, tahle ta stará Nokia 3310. A to možná ruší všechno. To je. No, tak z tohohle bych ji zase nepodezříval. Tak já to tak. Ale prostě jinak ta moderní technika se bouří. Tak pokud slyšíte normálně, Pavle, to slyšíte v pořádku. To vypadá lépe už, ano. To bylo patrně ono, my jsme tady měli moc asi puštěný dva mikrofony od sebe, tady máme asi 2 metry a vidíte, jak pomalu se šíří zvuk, protože ten rozdíl mezi ty 2 metry už slyšíte ve vysílání jako takový hal, takový jako prostor podivnej, takový zvláštní. Takže to je úplně přesně ono. Dobrý. Jedeme dál, já jsem to teda neslyšel, protože to nemůžu slyšet, ale patrně to bylo ono. Takže jedeme dál. Honzo, ty máš ještě nějakou tady, vidím, že tady máš něco napsaného. Já mám témat hodně, určitě se na všechny nedostane, ale takové důležité téma teď, Green Deal, ten nový v podstatě program Evropské unie na... No, v první řadě další ožebračení a omezení svobody občanů Evropské unie pod záminkou jakési ochrany klimatu. Já když se nad tím tak zamyslím, mě ta eurobába Ursula von der Leyenová
trochu připomíná takové ty šamany z primitivních kmenů. Protože těhle šamani předvádějí divoké tance, aby přivolali, dejme tomu, déšť. A von der Leyenová předvádí divoké tance s naší ekonomikou, aby přivolala ochlazení, aby zastavila tu změnu klimatu. No, já si myslím, že klima se Uršule zvysoka vysměje, že se bude měnit nadále, stejně jako se měnilo po celou historii planety Země, ať už člověkem nebo bez něj. Ale na rozdíl od těch šamanů z těch primitivních kmenů, tohle bude mít daleko horší důsledky pro nás, pro všechny, pokud se to nepodaří zastavit, nebo pokud konečně už nevystoupíme z toho žalaře národů jménem Evropská unie. A já, jakožto přírodovědec, bych tady něco krátce řekl k tomu, v podstatě k tomu klimatickému šílenství, k tomu, jak je to doopravdy s tou změnou klimatu, jak je to doopravdy s tím oteplováním, protože je pravda, že se teď otepluje. Že prostě cítíme to tady u nás, cítí to je celosvětově, ale neřekl bych, že je to ze 100% činnost člověka, protože klima se měnilo vždycky. Dokonce v té poslední době meziledové, to znamená posledních zhruba 10 až 11 tisíc let, tak to klima poměrně dost kolísalo a bylo poměrně dlouhé období, zhruba tak kolem 6 tisíc zpátky, kdy bylo dokonce tepleji než dnes, pak se to trochu ochladilo, pak ještě bylo zhruba před tisíci lety o něco taky teplej než dnes, pak to spadlo do té malé doby ledové, která měla vrchol tak v 17. 18. století a teď to oteplování je v podstatě návrat z té malé doby ledové zpět. A když se podíváme, Uršula von der Leyenová a další podobná individua tvrdí, že musíme omezit emise oxidu uhličitého, aby prostě se to oteplování zastavilo. A musíme si nejdřív položit tři otázky, abychom zjistili, jestli to vůbec má cenu tady něco podnikat s tím oxidem uhličitým. První otázka, jaký podíl těch změn klimatu má vůbec na svědomí člověk? On to někdo neví, jestli je to 1%, nebo 10%, nebo 30%, ale prostě je pravděpodobné, že by se klima oteplovalo i bez člověka, byť třeba o něco pomalej. Potom druhá otázka, jaký podíl z těch úzké změn klimatu, které člověk způsobuje, tak jak velký podíl připadá právě na oxid uhličitý. Protože jsou i další skleníkové plyny, například metan, oxid dusíku nebo i vodní pára, což mnoho lidí neví. Já jsem přesvědčen o tom, že to neví ani Greta, protože jednak už by hlasitě propagovala zákaz například parních saun. Ale prostě jsou i další vlivy a nejenom skleníkové plyny, ale například i odlesňování. Tam se hodně vědci přou, jaký to má vlastně vliv, jestli oteplující nebo ochlazující. Ale například v měřítku mikroklimatu, když je ve městě méně zeleně oproti okolí a víc takových těch asfaltových a betonových povrchů, tak jim se město ohřeje třeba o několik stupňů oproti té okolní krajině. Já to je moc dobře, protože sám na to dělám vědecký výzkum v Českých Budějovicích. A prostě oxid uhličitý není jediný prostředek, jak člověk to klima ovlivňuje. A třetí otázka, jaký podíl těch emisí oxidu uhličitého reálně můžeme omezit? Což ta takzvaně uhlíkově neutrální společnost, to jsou jenom vlhké sny těch klimaalarmistů. Společnost nikdy uhlíkově neutrální nebude, to bychom museli přestat dýchat, protože ten oxid uhličitý vypouštíme tolika prostě prostředky, ať už tím dýcháním, ať už v průmyslu, jakkoliv. Veškeré rostliny v noci vypouští oxid uhličitý. Obecně samozřejmě i ty ekosystémy. No. Prostě taky ten oxid uhličitý vypouští, to je prostě naprosto přirozený proces. A teď si ty tři otázky dejme dohromady. Kdybychom například, kdyby se zjistilo, že tu změnu klimatu z 10% způsobuje člověk, z těch lidmi způsobených změn připadá 1/10 na ten oxid uhličitý a ty emise oxidu uhličitého opět o 10% můžeme omezit, tak když si tato tři čísla vynásobíme, tak nás z toho vyjde, že změnu klimatu můžeme omezit o 0,1%. Chcete-li o 1 000. Ono v reálu ta tři čísla se můžou trochu lišit, ono samozřejmě nikdo neví, jak vysoká ta čísla jsou, ale odhaduju realisticky, že každé by to mohlo být 10%, takže dohromady 0,1%. A následně si položme otázku. Ta opravdu drastická opatření, která teď klima alarmisté v čele s Eurobábou Uršulou navrhují, prostě to zdražování všeho, omezení všeho, obrovské dopady na náš život, tak jestli to opravdu stojí za to,
když se to klima, když tu klimatickou změnu můžeme změnit o tu 0,1%. Notabene, když ta klimatická změna má nejenom negativní, ale i pozitivní důsledky. Představte si, že by se vrátila ta malá doba ledová, byla by tady zima od září do dubna, bychom museli škrabat auta, prostě kolaps pro dopravu, topení, daleko, daleko větší prostě výdaje za topení, za energie. Já myslím, že je pozitivní, že tady dochází k tomu oteplování. To ani nemluvím o tom, jak v severních oblastech je teďka daleko víc půdy použitelných, která byla všechny zamrzlá, použitelných pro ať už kolonizaci, pro zemědělství, pro cokoliv. To ani nemluvím o tom, jak severní ledový oceán je teď daleko průjeznější pro lodě, než byl předtím. A pokud by tady o tom tématu by se dalo dlouze mluvit a budu o něm dlouze mluvit, koho by to zajímalo víc, tak příští pondělí, já to ještě zopakuju na konci pořadu, ale příští pondělí od 18 hodin mám přednášku v Praze na Novotného lávce, tam, kde se pořádají hovory na pravici, je to Novotného lávka číslo 5, tak v sále číslo 418, tak tam budu mít přednášku na téma klima alarmismus versus ochrana přírody a na té přednášce v podstatě jednak tam popíšu postoj nás, národních demokratů, k ochraně životního prostředí a jednak tam prostě popíšu ještě víc dopodrobna, jak ten klima alarmismus je vlastně nesmyslný, jak škodí nejenom nám, ale i té samotné přírodě, že v podstatě naše krajina velice trpí na ty plány těch klima alarmistů. Tak pokud vás toto téma více zajímá, tak můžete na tuto přednášku také přijít. A jenom krátce ještě k těm takzvaně obnovitelným zdrojům, které teď šíleně zdražují elektřinu. Tak je to další nevýhoda toho, že je tady ten jednotný unijní energetický trh. Protože my jsme v elektřině víceméně soběstační, dokonce když ty elektrárny běží na plný výkon, tak máme víc elektřiny, než kolik spotřebujeme, takže to v podstatě prodáváme i do zahraničí. A třeba Temelín vyrábí elektřinu velice levně a mohla by být dostupná levná elektřina pro naše občany, ale není. A proč není? Protože je tady ten jednotný unijní trh a my prostě musíme za naše peníze v té ceně elektřiny draze dotovat německé větrníky, ty solární bazmeky a něco všechno ještě. Namísto toho, abychom tady využili naši levnou energii pro naše občany. Mm-hmm. Pavle, vidíš to taky tak? Co konkrétně máš na mysli? Tady ten problém třeba s tou elektrickou energií a podobně. Já jsem slyšel, že to bylo trochu jinak, že jak je to dávno, rok, dva nebo co, tak prostě na burze se veškerá energie elektrická prodala do Německa, nebo veškerá velké množství. No a teď nezbylo pro český občany, takže tady se to bude zdražovat a tam se to prodává prostě, do Německa se to prodává za tu levnou cenu, za který to bylo tenkrát domluvený. A protože jí tím pádem málo, to musíme splnit ty závazky, no tak teď tady musíme nakupovat někde možná draze energie a my vyrábíme pro Němce za levno. No, tak já nevím, jak to vidíš ty, jestli to vidíš taky tak, nebo ne, nebo jestli to máš jiné informace. Čest je komerční společnost a dejí samozřejmě o zisky, o dividendy a to by nemělo. Já si osobně myslím, že věci jako elektrická energie, voda, tady základní věci by měly být de facto pro občany zadarmo. Je to další skrytá daň. Protože to je věc, kterou nemůžou zajišťovat soukromí korporace, to prostě musí zajišťovat stát. A jestliže to někomu prodáme, podobně jako jsme prodali tady vodu Veoli nebo Nestlé, jo, Bůh ví, kdo to vlastní teďkon, já nemám tom přehled, tak to je celý špatně. Je to vlastně další skrytá daň. Jako, Tak to bylo snad v Líbyi, ne? Tak to bylo v Líbyi, že tam měli za Kadáfího, že tam měli prostě zdarmo energie za Kadáfího byla zadarmo voda, elektřina, každý pár se zdanej dostal dům a auto a dostali ještě nějaký peněžitej dar. Jo, krom toho bylo vzdělání zadarmo, lékařská péče, která byla v rámci Afriky nejvyspělejší, samozřejmě v rámci třeba evropských poměrů samozřejmě nic moc. V rámci celé Afriky nejvyspělejší. No a když už chtěl Kadáfi samozřejmě zavádět zlatý standard, zlatý denár. Zlatý denár, tak. A když si troufl vypustit vlastní satelit, který měl distribuovat pro celou Afriku. Afriku měl distribuovat internet zadarmo, úplně zadarmo. No tak samozřejmě to už překročil všechny meze. No kdo ten satelit dneska vlastní? Rockefeller.
respektive společnosti. Tvrdě to prodává dneska, že? Rockefeller umřel, jo, ale prostě teď samozřejmě nevím, kdo přesně vlastní ty společnosti. Předpokládám, že Marie Rockefeller zase a celá ta rodina. Ale takhle to prostě chodí, jo. Jakmile děláte něco dobrýho pro lidi, tak to ne, to prostě to je špatně, že jo, to se jako to se nedělá. Je to 1%, ty blbci prostě potřebují mít to žrát. Jo, oni prostě jsou nenažraný, protože se bojí o ztrátu té moci. Já bych se dostal zajímavé věci k psychologii, jestli bych mohl. Tohle to totiž odráží všechny problémy společnosti. No samozřejmě, ještě musím dodat, že kdo měl zájem na to zlikvidovat všechny tadyhle ty, já nevím, Kadáfi a tadyhle v Iráku, ty, co to tam byl ten, jak se jmenoval? Sulejmány. Ne. Nebo který mu jsi? Irák. To je Irán, v Iráku, jak se jmenoval, jak ho tam zlikvidovali v roce 2000. Saddám se, no. Saddáma instalovali Spojený státy. No a pak ho zlikvidovali zase, samozřejmě. No, to tak samý, to samý Irán, jo. Globalisti, současná vláda je područí globalistů ve skutečnosti. Iránská vláda maká pro globalisty. Jo, to samý byl Saddám. Saddám celou dobu makal pro globalisty. Jo. Ty války, tohle všechno bylo dopředu naplánované. Mimochodem, když se bavíme už o tom Iránu, zkuste se podívat na záznam z tiskové konference Wesleyho Clarka, najdete to taky na YouTube pod zkratkou 7 zemí do 5 let. A tam se dozvíte, že dávno předtím, než nějaká Líbie vůbec byla, než nějaká Sýrie, jaký konflikty existovaly, tak už dávno bylo naplánované, že se v těchto zemích bude válčit. Jistě. Poslechněte si to, doporučuju. A jo? Že by to plánovalo Rusko? Asi ne, co? To vypadá, že to plánovali... Ne, Rusko prostě právě vůbec nemá. Právě. No, Putin respektive peacemaker, který to celou dobu se snaží hasit a bojuje proti tomu světovým řádu. Já tím právě chci poukázat na to, odkud jde to zlo, jo? Tam, já no tak víme to dobře, že jo, tak samozřejmě. Tak jenom, aby se bavili v tom úplně prvním vysílání. Ano. Empire of the City, to je dokonce, lidi to popisují jako nějaký shadow government, nebo to popisují jako anglosaský impérium, jo, ale realita je taková, že existuje stát, o kterém málo kdo ví o jeho existence, jmenuje se Empire of the City, a tenhle ten stát nezávislý, který ho tvoří Vatikán, City of London, to je ten vnitřní Londýn, a District of Columbia, který vlastní Spojené státy, to je ten malej státeček uvnitř Washingtonu. Washington DC, myslíš, ano. Tenhle městys vlastní všechny, kromě teda UBS, United Bank of Switzerland, tři největší banky, Bank of Vatikán, Fed a Bank of London, a ty tvoří měnový fond a Světovou banku. No a oni tyhle ty tři městské státečky prostě vládnou, nebo snaží se vládnout celému světu. A všechny tyhle ty Napoleoni, Hitlerové, jo, všechny tady ty akce, Saddámové, to se pořád kopíruje úspěšný koncept. Začalo to Napoleonem, tam se to povedlo, jo, a postupně se ten koncept opakoval. Jo, vemte si, že Napoleon byl Rothschild, stejně jako Hitler, jo, oba byli Židi, ale myslím teda zionisti, nemyslím tím Židi jako pejzama, jo. My jsme oba byli zionisti, dokonce v příbuzemském vztahu s anglickou vládnoucí rodinou, z Windsory, respektive Sasko-Koburgy, jo. Když si to rozeberete, potom zjistíte, že Hitler byl bratranec Churchilla, jo. On byl můj agent, stejně tak jako Napoleon byl agent. A tohle ten princip se vždycky opakoval. Dosadili agenta, jo, dosadili třeba toho Saddáma, toho dobu ho tam měli usazenýho, on jim levně prodával naftu, že tam nemohli jen tak vlítnout a vzít jí. Mm-hmm. A jednou řekl, no už ne, tak teď už chci za to zlato. Já už nechci dolary, já chci zlato. Bum, válka, že jo, v Perském zálivu. A takhle to jede, a to je pořád. Já teď vlastně udělali tažení 7 zemí do 5 let a to má být završený vlastně válkou s Iránem. A celá tato válka má ve výsledku dokázat, že prostě princip náboženství je špatný. Jo. A to je všechno čirá satanistická doktrína, kterou vymyslel už v 19. století Albert Pike.
jeden z velkých slavných mozků Spojených států, jo, který má všude sochy ve Spojených státech a jmenuje se po něm ulice a univerzity, jo, zakladatel Ku Klux Klanu mimochodem, takový milej pán, jo, šéf, vlastně tehdejší šéf všeho zednářstva, člověk, který vlastně pomáhal utvrzovat tu nadvládu iluminátů nad vlastně řádem zednářů, jo, a on prostě tehdy prohlásil k tomu, aby jsme vytvořili světový řád, aby jsme vlastně vytvořili vládu nad světem a pokořili Boha, takhle to píše v té knize, musíme vytvořit tři světové války, tři velké krize. První krizi, která odčerní princip monarchie a zachová jednu jedinou, aby svět měl jednoho vládce, jednoho monarchu, což je teda anglický král nebo královna, aby druhá válka velká musí očernit, a to bylo napsané v roce 1885 nebo 8, tak nějak. Druhý princip má očernit princip nacionality a národnosti. Mm-hmm. Jo? A třetí velká válka, poslední válka, která má být opravdu jako apokalyptických rozměrů, tak má očernit princip náboženství a má zničit jak církev křesťanskou, tak má zničit všechny monoteistické náboženství. Mm. Jo? Takže oni financují celou dobu tohleto zlo, už mají podpal, no, tak říká, na tom Františkově vidíte, že prostě tam je to už úplně jako down. Ten jo? Jasný, a ten ajatolách už Chomejný byl blázen, jo? Chamenej to samý. Oni tam drží, ty globalisti je tam drží u moci. Hmm. To samý toho tlustěcha v Severní Koreji. Jo? Jasně, to jsou jejich laboratoře, pochopte to, tyhle ty státy. To jsou laboratoře globalistů, kde oni si zkoušejí na lidech, co si můžou dovolit, a tohleto budou chtít instalovat, až tady bude nový světový řád. Přesně, na to se připravte, jestli my to nezastavíme, tak tady budeme mít Severní Koreu, rozumíte? Ano, ano, já tu mám telefon, víš, Pavle, jsi se zase rozjel, já vím, že tady tam jsi dobrý, pardon, ale teďko musíme chvilku dát taky slovo posluchači, hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Ano, dobrý večer, tady posluchač východní Čechy Jaroslav. Zdravím vás všechny tři a měl bych dotaz na pana Sedláčka. Ano. Ve studiu. Slyšel jsem, že se zabýváte, mluvil jste o tom počasí a o těch změnách klimatických, tak bych se vás chtěl zeptat, co si myslíte, jak velkou změnu počasí a velký dopad na počasí má geoengineering, různý to sprejování, pokusí se změnou počasí a jestli to má na svědomí případně i ty třeba veliký silný vichřice, co jsou každou chvíli kroupy ohromný, já nevím, záplavy, různý takovýhle ty, jestli do toho taky tenhle ten geoengineering, ten chemtrails, to sprejování, jestli do toho zasahuje nějakou významnou, jako významným procentem do těch změn počasí. Děkuju a budu poslouchat. Dobrou noc. Dobře, děkujeme za otázku. Je to výborná otázka. Ono samozřejmě to, že se tohle všechno děje, to je takové veřejné tajemství, to už i ty kompetentní úřady to začínají připouštět, to, co začalo tehdy rozprašováním jodidu stříbrného, aby to správně nasměrovalo ty deštivé mraky, tak pokračuje prostě ve vyšších obrátkách. Ale já jsem mluvil, když jsem o tom mluvil, tak hlavně o klimatu země jakožto celku, a geoengineering, ten v podstatě, ten třeba přesune jednu vzduchovou masu z jednoho konce, já nevím, kontinentu na druhý, změní teplotu, někde ohřeje kus země, aby se jiný kus ochladil, že prostě přenese tu energii. Ale podle v podstatě zákona zachování hmoty a energie, tak si myslím, že na klima jakožto celek, celé země, by tohle to nemělo mít nějaký výraznější vliv. I když samozřejmě na počasí ano, a spekuluje se o tom, že právě některé extrémy, které tady vidíme, mohou být zapříčiněny právě tím geoengineeringem, což si myslím, že se rozhodně nedá vyloučit. Mm-hmm. No, co říkáš na ty různé sopky a to, který vychrlí prostě do vzduší takové množství svinstva? No, tak se pomalu. A nebo ty požáry v té Austrálii? Tak, co se týče sopek, tak se pomalu probouzí jedna sopka v Itálii, jeden z těch takzvaných supervulkánů, a vybuchne brzy v geologicky dohledné době, může to být zítra a může to být třeba za 5000 let,
To jako v geologickém čase to nehraje takovou roli. Nicméně pokud by vybuchla, bylo by to pro lidstvo hodně velká katastrofa, protože by to samozřejmě snížilo teplotu celosvětově o několik stupňů na, myslím, že až několik desítek nebo i stovek let, tím by v atmosféře byl ten popílek. A já myslím, že tohle je daleko větší hrozba než nějaké to globální oteplování. A že paradoxně to globální oteplování nás již pomáhá, protože v historii vždycky platilo, že čím tepleji bylo, tak tím to vlastně byly lepší podmínky pro rozvoj civilizace, zatímco chladné výkyvy, často právě po výbuchu některých sopek, způsobovaly hlad, bídu, neúrodu. Ono se říká například 30letá válka, přišla krátce po jednom poměrně chladném několikaletém výkyvu a že právě ten chladný výkyv mohl být právě tím spouštěčem, který tu válku takhle spustil. A mluvil si o požárech v té Austrálii. Oni požáry, ono málo se to ví, ale je to přirozená věc. Ano. Něco prostě jako tady každou zimu napadne sníh, aspoň na horách teda. V nížinách už tolik není, ale prostě chápeš, co tím myslím, že je to přirozený cyklus. Tak úplně stejně existují ve světě požárové ekosystémy, kde prostě se tam hromadí ta odumřelá biomasa, ty spadané větve, listí a něco všechno ještě. A prostě když je určité množství, tak se statistickou pravděpodobností blíží se to někde, je to třeba jednou za 50 let, někde jednou za 100 let, ale prostě tam něco způsobí požár, ta biomasa schoří a pro ten ekosystém je to životně důležité, protože některá semínka některých rostlin mohou začít klíčit až potom, co přijdou ohněm, že ty rostliny jsou také uspůsobené, že prostě když to schoří, tak ten popel pohnojí zemi a ta semínka mají krásně živiny. A průšvih byl, nevím, jestli to teďka případ i té Austrálie, ale obrovský průšvih byl na západě Spojených států, kdy tam lidé, když to tam kolonizovali, tak odklízeli část té biomasy, ale část tam nechávali a když tam začalo trochu hořet, tak oni to uhasili a samozřejmě ta biomasa v těch časech, kde to neodklízeli, tak se hromadila a pak jednou přišel už tak velký požár, který by normálně nebyl, protože tolik byly biomasy najednou by tam nebylo, tak velký požár, že prostě se rozšířil i do těch obytných oblastí, takže se říká ideální řešení buď nechat to jednou prostě za těch x let kontrolovaně vyhořet, anebo tu biomasu odklízet celou. A myslím, že je to případ i té Austrálie, kdy prostě tam tak dlouho hasili ty drobné požáry, až se prostě tam vytvořili ty požáry tak velké, že už ohrožují i ty obytné oblasti. Taková zajímavost nakonec, požárové ekosystémy máme i tady u nás. Přišlo se například některá rašeliniště na Třeboňsku, například Červené blato, že statisticky zhruba jednou za 500 let vyhoří, ale že je to prostě normálně přírodní proces. Jasně. Máme tu opět Petra na Skypeu. Petře, hezký večer. Ano, hezký večer. Já bych chtěl jenom zmínit takový detail, potažmo, co řekl pan Sedláček o tom, že je někdy nezbytné pro vyklíčení semen určitých rostlin právě to spáleniště. To speciálně v Americe jsou ty redwoody, obrovský stromy, které dosahují výšky asi možná již 80 metrů, abych nekecal. Asi 115 metrů byl nejvyšší. Kolik? 115 metrů. Byl nejvyšší. Já jsem se, myslel jsem si to, netroufal jsem to říct, ale právě ty redwoody, tak to asi potvrdíte, ty právě jsou odkázan na to spáleniště. Tam odsaď potom vyklíčí i za určitých teplot, ty semena se vyklíčí. Ale chtěl jsem ještě jednu zmínit takový fenomén a aspekt, který tady nebyl vůbec zmíněný. A to potažmo jaksi vzniku kysličníku uhličitýho a vůbec té uhlíkové stopy na země kouli jako takovej. A to je zvyšující se intenzita slunečního záření, tudíž slunce. A ten je už, já nevím, plno dekád, stále sice pomalu, ale jistě zvyšuje svoji činnost. Slunce tudíž se zahřívá povrch zemských a dochází ke všem těm procesům, jako je tlení, biomasy a tak dále. A tím vzniká teda samozřejmě kysličník uhličitej. Takže jestli by pan Sedláček k tomu něco mohl říct, tady k tomu úkazu. Takže budu poslouchat. Tak, prosím.
Tak ono už ta samotná sluneční aktivita ovlivňuje samozřejmě teplotu země přímo, nejenom tak zprostředkovaně přes ten oxid uhličitý, že existují takzvané Milankovičovy cykly, což jsou v podstatě cykly pohybu zemské osy, protože zemská osa se v podstatě jednou za asi 30 000 let úplně otočí kolem dokola, že teďka směřuje vršek jako země k polárce, zatímco za dalších pár tisíc let bude směřovat jinam a ještě tak jako trochu osciluje, tomu se říká nutace, a právě z těchto vlastně pohybů, myslím, že to byl srbský vědec, on někdo z Jugoslavie prostě, Milankovič, už asi před 100 lety přišel na to, že to je hlavní příčina těch změn klimatu, pak samotná sluneční aktivita samozřejmě taky. A s tím oxidem uhličitým, ono, tam je to šíleně složitý, tam já jsem nedávno sdílel na svém Twitteru takový obrázek, jeden obrázek řekne víc než 1000 slov, kdy jsou tam vlastně dvě nějaký přístrojové desky, jedna, která má jednu páčku nahoru dolů, nebo jako kolečko na nastavování, a tam je napsaný CO2, a takový, jak si alarmisté myslí, že funguje zemské klima, a potom je taková přístrojová deska, a tam prostě asi 100 různých páček, koleček a něco všechno ještě, a tam takový, a jak to funguje doopravdy. Tam je prostě tolik procesů, tolik přímých a zpětných vazeb. A já bych tady u vědským oxidem uhličitým, dalo by se o tom mluvit celé hodiny, ale jednu takovou krátkou zajímavost. Alarmisté tady prosazují, aby se v rámci toho snižování uhlíkové stopy, abychom tady tolik nejedli maso. Když se bude méně jíst maso, jak oni navrhují, tak tím pádem bude vlastně méně toho hnoje, kejdy a dalších organických zbytků, které se mohou zapravovat do půdy. Tím pádem bude půda chudší na ty organické živiny, na ten organický uhlík. Tím pádem ty půdní mikroorganismy, které nebudou mít ten nový přístup toho organického uhlíku, tak začnou požírat tu vlastní strukturu půdy, takové ty hodně těžce rozložitelné, ty huminové látky a podobné, které za normálních okolností by v té půdě zůstaly. A při rozkladu těch látek se uvolňuje co? No právě ten oxid uhličitý, proti kterému klima alarmisté tolik bojují. Takže právě proto, že se snaží omezit tu konzumaci masa, taky naopak podporují to, aby ten oxid uhličitý z té půdy unikal ještě víc, a což jako podle mě není problém, protože to, že je oxid uhličitý v atmosféře, to je naprosto přirozený proces. Problém je spíš v tom z našeho pohledu, zvlášť z pohledu nás, národních demokratů, kteří máme v programu obnovení potravinové soběstačnosti, kdy my jsme závislí na naší orné půdě, a právě tím, že ta půda má málo uhlíku a že takhle de facto požírá sama sebe, tak jim ještě klesá její úrodnost do budoucna. Tak a teďko už dáme prostor Pavlu Krejčímu. Já se omlouvám, ale Patře, posluchač chtěl právě, aby odpověděl na to Honza. Teď máš možnost i ty, prosím. No, jo, už jsem se já bych tomuhle dodal jenom asi krátce to, že ono to s tím CO2 a s kyslíkem a s těmahle věcma funguje úplně jinak, než si myslí alarmisti a než si myslí 90% obyvatelstva světa. Doporučuji dokument Země z vesmíru, kde je pomocí satelitu změřený přesně, kde se ty plyny pohybují, jak vznikají. Jo, třeba taková zbloudilá představa, že stromy jsou vlastně plícemi světa, tak to není vůbec pravda. Stromy, které vyprodukují kyslík, si večer ten kyslík berou zpátky. Ano. A paradoxně, co produkuje kyslík ve světě, jsou oceány. Jo? Oceány zase. Takže když se podíváte na to z vesmíru, tak vidíte přesně, že nejvíc kyslíků produkují delty řek a vlastně oceány. Jo? A stromy taky, nebo jako lesy, tak ty vlastně produkují ten kyslík a berou svou zpátky. A proto vznikají ty požáry. Protože jakmile ta biomasa je na maximálním vrcholu a tak ta příroda prostě funguje, tak je kolem tolik toho kyslíku, že stačí jenom, aby byl trošku lepší sluneční svět, odrazilo se toho nějaký kapky vody, nebo přišla třeba bouřka a přišel blesk z čistého nebe a zapálí ten kyslík v atmosféře. A vlastně všechno splane. Jo, potom ptáci roznášejí ten oheň dál, nebo jako zvířata, že jo, hořící koala sice daleko nedoběhne, ale když je hořící pták, ten doletí docela daleko. Jo. A tam samozřejmě doletí někam, kde když ta biomasa je prostě na extrémním levelu, tak prostě začne hořet všechno.
Ale to je přesně, jak říkal Honza, je to přirozený proces. Ta země, a mimochodem tyhle šílený ohně, jsou na celém světě permanentně. Jo, podívejte se schválně na ten dokument Země z vesmíru a tam jsou vidět za celý rok průběh ohňů. A je to takhle každý rok. Sice teďkon v té Austrálii to byl extrém, jo, to jako samozřejmě uznávám, to bylo úplně šílený. Po dlouhé době, taky, no, po dlouhé době, no, samozřejmě. Ale prostě tohle to se děje a tohle to se děje prostě za celou historii Země a prostě tak to funguje, no. A jestli můžu třeba jenom ještě krátce reagovat těm sopkám, tak všechny tyhle věci, a má to společně samozřejmě všechno s tím klimatem, to, že se de facto začíná být teplej na severu, to není vlivem CO2 a těchto nesmyslů, co environmentalisti přinášejí. To vliv má postavení naší země vůči galaxii, protože celá sluneční soustava prolétá jednou za, říká jsem, platonský rok, prolétá vlastně tím talířem té, jak jsme říkali, galaxie, té mléční dráhy, říká se mu galaktický rovník. A představte si, že 12,5 tisíce roků celá ta sluneční soustava i s tou Zemí je pod tím galaktickým rovníkem. Ta galaxie má obrovský gravitační tah, jo? A my jsme celou dobu pod ním. A teď jsme v období, kdy procházíme tím galaktickým rovníkem a procházíme, představte si to jako takový talíř, který se ještě trošku vrtí a kejve, a teď ta sluneční soustava není lítá nahoru přes ten talíř a dolů pod něj, jo? Takový sinusoidě a lítá to nahoru dolů každých 26 tisíc let, jmenuje to platonský rok. A každý 12,5 tisíce roku, když prochází ta sluneční soustava tím galaktickým rovníkem, tak se dějou tyhle ty změny. Mění se vlastně geomagneticky, posouvají se geomagnetické pole Země. Jo, říká se tomu, má s tím hodně společného taky precesní cyklus. A na tohle téma bylo spousta knížek napsaných, spousta, doporučuji knížku Galaktická půlnoc, to je perfektně vysvětlený. A není potřeba nad tím jako nějak klámat hlavu. Jo? No, ale ta informace není v mainstreamu, nikdo to nezná. Pavle, jo, to se nelíbí. To znali Egypťani, to znali Májové a všichni se připravovali na to, že tohle přijde, no my prostě jako se divíme. No, to se nelíbí, ale těm ekoteroristům, neboj se, těm se to vůbec nelíbí. Samozřejmě to jsou marxisti, to jsou neomarxisti, který je vlastně světový komunismus, no, a využívají každý blbosti právě, k tomu, právě. Aby nás přesvědčili, aby jsme platili peníze, aby ty státy platili ty emisní povolenky, že jo, aby vlastně podporovali tu světovládu. Hmm. To je celý nesmysl. Greta, kolik zachránila koal Greta? Kolik uhasila ohňů? Jo, jasně. Ta jde do prdele s prominutím, ona je celá ta její rodinka, to jsou normální neomarxisti, kteří chtějí vytvořit světovou vládu, jo, kteří chtějí vytvořit orgány světové moci, které nám budou říkat, že nesmíte jíst maso, nesmíte tohleto tamto, pomřete všichni, protože zatím je skrytá doktrína, která nemá s přírodou vůbec nic dělat. Jo, to je úplně proti logice a proto v tom Davosu a proto na tom setkání těch klimatických změn, na tématy klimatických změn se nikdy nic nedohodne a neprojedná, protože no, jsou to plná poli. To je jasný, to je svatá pravda, o tom není třeba hovořit. Máme tu další telefon, já ho ještě vezmu, asi to bude už poslední telefon dneska. Julku, své vysílání, prosím. Dobrý večer, já vás všechny zdravím. Dneska je to teda výživný, úplně super, vám musím strašně moc pochválit. Taky máme správný osazenstvo dneska. A mám dvě poznámky, takový triviální. Jestli je to blbost, tak ti opravte, ale já myslím, že ne. Jsou to takový poznatky ze základky, jo. Ano. Ta jedna je z přírodopisu. Já si pamatuju, když jsme měli ty odbory a na ty obrazy, ty pralesy a to, jak jsme se učili, jak vznikly ty obrovské zásoby uhlí, z kterých do dneška lidstvo žije. Jo. Ano. Takže to vlastně vzniklo z těch gigantických přesliček, ano, a jiných obrovských rostlin. A když jsme se na to ptali pana učitele, jak to vzniklo, říkal, že tenkrát bylo období po nějakých sopečných, já nevím, či katastrofách nebo čem, že bylo obrovské množství CO2 a díky tomu se strašně moc dařilo přírodě. To je pravda. Ano. Vlastně čím víc je toho CO2, tím se té země kvůli daří, jako přírodě, tím pádem živočichům a tak dále. Ano. Tak to je jedna z přírodopisů.
A ta druhá, teď už pánové to nakousli, ta je z fyziky nebo z chemie trošku, že jsme se učili, že rozpustnost plynů, včetně CO2 v kapalinách, čili CO2 ve vodě v moři, prudce klesá s teplotou. Čili jestliže se zvyšuje aktivita slunce a ohřívají se oceány, tak logicky je obrovské množství, který je mnoho, možná milionkrát větší, než produkuje lidstvo, se uvolňuje ohřejváním toho moře. Protože to COčko rozpuštěné v tom moři se prostě uvolní, protože ta oteplená voda není schopná ho pohltit. To je pravda, ano. Tak to jsou takový dva primitivní poznatky ze základky, a jestli nás poslouchá třeba i někdo, kdo vyšel z 8. nebo 9. třídy, tak mi podle mě musí potvrdit, že to tak je. No, hlavně málo kdo ví, nebo se to neuvědomuje, že prakticky potrava nebo ta stavební hmota, co je, z čeho vlastně jakoby tvoří se rostliny, no tak to je vlastně ze vzduchu, to je to z CO2, že jo? To je ten uhlík. Oni si všichni myslí, že ty kořeny tam berou ty živiny a že z toho roste ta rostlina, ta hmota, ten strom nebo to. Jo, ale to je vlastně víceméně ze vzduchu, z toho CO2. Přesně. I tohle je v tom dokumentu Země z vesmíru. Přesně tenhle ten proces, to popisuje tady pán, i to, co jsem mluvil o tom kyslíku, to prostě přesně se, to je živina, to je živina vlastně pro stromy. A ono se roznáší pomocí větru po celý vlastně ploše země koule. A ty ohně, ten spad, jako ten popílek, krom toho CO2, tak ten popílek se rozprostírá po celé planetě. Stane se, že třeba padne až v Africe ten popílek. A to jsou živiny pro nový stromy. Podívejte se na ten. Jakým se rozvíjí ten životní planety. No a vem si to, že když ona nechce, Greta, všichni ti říkají, že je nesmyslují s maso, že tím pádem vlastně se to ušetří, tak to je naprostá blbost, protože když bychom nejedli maso, tak bychom museli o to víc jíst právě ty rostliny, že jo, abychom se vůbec udrželi. A z čeho by ty rostliny vlastně byly, když by bylo málo toho CO2? Jo, to vůbec nefunguje takto, to je naprostý nesmysl. A já bych tomu ještě rád připomenul jednu věc, že kdyby v minulosti nebyla ta veliká koncentrace CO2, nevzniklo přesličky a uhlí, tak by nevznikla průmyslová revoluce, protože ta vznikla tím, že se objevila uhlí. Ale to by do dneška kákalo po stromech. Jo. Kdo ví, jak to je s tím uhlím? No? To je taková přešnička na dvorku a tím se loučím a pokračujte v pořadu. Děkuju, bude to skvělý. Díky vás, díky tam, jak už jsem říkal, tak prostě v historii platilo, čím je tepleji, tím prostě větší rozvoj civilizace. Tehdy všechny asi 6-7 tisíce lety, když prostě bylo tady tepleji než dnes, tak tady vlastně byla ta takzvaná neolitická revoluce, prostě vznik zemědělství a prostě ten pokrok šel šíleně rychle, zatímco předtím v té době ledové, která byla zhruba začala asi 100 tisíc let před současnou dobou, skončila těch asi 10 tisíc let, tak všichni ten vývoj byl daleko, daleko pomalejší. A mám také jednu takovou perličku. Teďka ti klimaalarmisté říkají, že hladina světového oceánu může vzrůst třeba o několik milimetrů nebo centimetrů. Schválně si tipněte, o kolik vzrostla hladina moře za těch posledních 11 tisíc let od té poslední doby ledové. Tak to já nevím, ale o pár desítek metrů mám takový tušení. No, o 130 metrů. No. Tehdy neexistovaly britské ostrovy, byla to součást pevniny. Ano. Prostě Rýn a Temže se stýkaly v jednu řeku, která uskyla do Lamanšského tehdy zálivu, ne průlivu. A od té doby, tím jak táli ledovce na tom konci doby ledové, tak se hladina zvedla o 130 metrů. Zaplavilo to takzvaný Doggerland, obydlenou oblast na místě dnešního Severního moře. A oproti tomu ten současný nárůst hladiny oceánu je prostě naprosto nepatrný. Na jednu stranu uznávám, že v té době, když to takhle rostlo, ta hladina, tak nebyla civilizace zdaleka tak rozmístěná po světě jako dneska. Chápu, že dneska to ohrožuje mnohé státy, že například v Nizozemsku musí třeba stavět nebo spevňovat ty hráze. Ale když si vezmu, kolik peněz se tady vyhazuje na ten úplně zbytečný boj proti oxidu uhličitému, tady by se tyhle ty peníze radši věnovaly na například spevňování hrází v Nizozemsku, na různá opatření další u těch přímořských států, teďka nevím přesně ty technologie, ale myslím, že určitě se něco najde, tak myslím si, že ty peníze by tím pádem byly daleko efektivněji utraceny, než právě za ten nesmyslný boj proti emisím. Nebo třeba ocelování vody.
Jo, ty peníze, přesně, kdyby se použili místo toho, aby jsme platili novýmu světovému řádu a satanistům, který se snaží vládnout světu přes emisní povolenky. Tady si ty prachy vzali a zaplatilo se ocelování vody, jo, aby v Africe byla voda zadarmo. Tak celá Afrika by mohla pěstovat nejrůznější plodiny, tak jak to dělal Kadáfí. Teď on z pouště udělal nádhernou zahradu de facto proti tomu, co to teda bylo, než to převzal. Tam zavedl vodu prostě do pouště a tam se pěstovaly prostě plodiny a všude byla zeleň. Jo, podívejte se, jak to tam vypadá teď. Jo, proč to tak všechno je? Protože globalisti chtějí vládnout světu. Tak přesně tak, to se podřizuje všechno. Ano, máme tu ještě poslední telefon dnešního, ne. Jste ve vysílání, můžete mluvit. Ano, dobrý večer, Petr Střebiče. Ahoj, Petře. Zdravím všechny. S tou hladinou oceánu je možný, že byla někde vyšší hladina, někde nižší. Jsou i pod mořem nějaké stavby, zase na pouštích byly oceány. Vlastně Země do elipsy, a když sever a jih byl na jiném místě, tak ta elipse byla jinde, takže něco bylo zatopené, něco ne. Jo. A právě voda je na celý Zemí, pořád jako vody by mělo být teoreticky stejně. Jo. Takže ta voda byla akorát v jiném místě. A pod mořem jsou stavby, takže to muselo ještě civilizace, teoreticky podle mě, nebo jestli to taky nevím, mohla být civilizace ještě před tím přetočením pólu, protože pod mořem jako jsou stavby, které jsou teď zatopeny. To nikdo musel postavit, ale asi dinosauři to nebyli a opice taky ne. A pak se ta civilizace jako díky tomu klimatu, jak se to přetáčelo, tak třeba zahynula část, rozpadla a tak dále. A to samý ti mamuti, že jo, měli zelený v sobě, proto naraz se rychle zmrzli, protože severní pól se tam posunul, protože tam byl rovník, dejme tomu. Jo. A teďka třeba jak bojují proti tomu CO2 a tak dále, a teďka kůrovec, taky není náhoda, požáry, všechno. To, jo. A teď ještě tady se musíme, chystá půda pro někoho jiného. Ještě musíme půda připomenout ten koronavir, nebo co v tom, to mají pěkně zamotanou hlavou, asi teďko týden, a dělají z toho hrozný zle, tak nevím, co to je za velký průšvih. Podle mě jim zase utekla někde, zase utekla někde nějaká bojová látka někomu, nebo to někde vypustili. Zajímavé, že to vzniklo v Číně, že tam to potřebují trochu zlikvidovat, tak tam, tady podle mě tak tam pustili nějakou, nějaký vir. Životu a listů se bojuje ve velkým, proti životu a listů. Ano. Asi není čas na umělou inteligenci a budem tady vytvářet prostě nějakou technologii. Člověk taky nebyl vytvořen, tak umělá inteligence taky, a pak to zejde nějaký rozvoj. Prostě asi to ví jak. Dobře, Petře, děkujeme moc, měj se hezky, ahoj, hezký večer. Tak Pavle, jsi si něco chtěl říct? Já jsem chtěl říct, že jako inteligence myslím si, že je dost. A bohužel ty inteligentní nám vládnou nám zle, jo, a my se jich potřebujeme zbavit, a to je všechno. Ano, to, inteligence, jak se jich zbavíme, oni využívají tu inteligenci vyloženě pro svůj prospěch. Já bych tomu neříkal inteligence, já bych spíš mluvil o řídících znalostech a schopnostech, které vlastně po většinu té globální historie lidstva byly v podstatě vymezené jenom pro tu velice úzkou vládnoucí elitu, zatímco teďka už jsou tyto znalosti dostupné pro široké masy, ať už je to třeba dostatečně všeobecná teorie řízení nebo jakékoliv jiné podobné koncepty, ale záleží to na těch lidech samotných, aby se sebe vzdělávali, aby prostě nasávali ty řídící znalosti a schopnosti, aby prostě dokázali za prvé odhalit ty řídící procesy a jevy ve společnosti, a za druhé, aby se aspoň ve svém okolí dokázali sami nabrat tu takzvaně konceptuální moc a dokázali sami se vložit do řízení těch procesů. A já říkám, ty lidé musí začít sami u sebe, jinak ta změna tady nebude možná. Ano, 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 přesně tak. Pavle? Přesně tak, a když hlavně taky, jako to je ten Global Awakening, jo, o kterém mluvil ten řezin, o kterém já vždycky připomínám, protože to je cesta, o který sami globalisti mluví, že to je největší nepřítel jejich. Jo, globální probuzení, to lidi si to uvědomí. Jo. A ještě jenom dodám takovou poznámku tomu, co říkal pán, ten volající, to přemysťování ty vody, jo, já samozřejmě není to prokazatelný, ale já osobně, co jsem se o tom tak nějak tomhle tématu zjišťoval, já jsem přesvědčen, že to všechno má společně něco s tím platonským rokem, o kterém jsem mluvil,
o tom pohybu vlastně té sluneční soustavy tím vesmírem přes ten galaktický rovník a že některé ty civilizace to už asi zřejmě zažily. Jo, protože když si uvědomíme přesně, že tady existují podvodní stavby, jako jsou Jonaguny, jo, když si uvědomíme, že vlastně pod pyramidama mimochodem jsou další komplexy staveb, které jsou zatopené vodou. Dobře, pod pouští tam jenom je voda. Jo, když třeba je ten chrám Isis, tak ten je do půlky zatopený vodou a sami egyptologové říkají, že tam dolů jsou další schodiště a nějaký tunely a že nikdo neví, jak hluboko vedou. Protože prostě tam nemůže žádnej dron, potapěč, nikdo, jo, protože to je tak temná voda a jako nekvalitní vůbec plnej písku, že jo, ta voda je plná písku, to je ta pouštní voda podzemní, tak vlastně oni nejsou schopní ani nic naskenovat, jo, takže je to navíc hrozně nebezpečně, tak dále. A takovýhle místa jsou po celém světě a já si osobně myslím, že lidstvo prostě jenom nezná, možná některý teda globalisti možná to budou vědět, jo, ale lidstvo v celku nezná tyhle ty přírodní procesy. Myslím si, že teď si tím projdeme a že to teprve pochopíme, proč tenkrát ty Májové a Egypťani furt upozorňovali tady na to datum to 21.12.2012, kdy vlastně byl konec toho cyklu, jo, že tohle to všechno má spojitost, když se bavíme o té přírodě, o těch změnách klimatu. To je ten důvod, ne CO2, pro boha lidstvo vyprodukuje tak málo CO2, že to je prostě úplně tak markantní množství, teda tak minimální množství v tom celkovém objemu. Je to prostě úplný nesmysl a blábol. Jestli nám něco hrozí, tak jsou to prostě, jestli něco lidstvu opravdu hrozí, tak to je to, že se tady chováme jako idioti, že se chováme hrozně k té přírodě, že jsme schopni vyhubit celý druhy, jo? Že jsou lidi schopní používat přírodní živly i k válečným účelům, jo? Že prostě takovéhle věci vůbec jako, jo, že to lidstvo se chová prostě úplně hrozným způsobem. To je ten problém. No, lidstvo ne, je to no, opět ne, ty globalisti. Ty globalisti, ano. A na to je třeba pořád upozorňovat, jo? Že je to úzká skupinka prostě tady těch globalistů, kteří prostě dělají všechno pro to, aby mohli vládnout a používají na to jakékoliv prostředky. Ano, a stačí se to nějak zamaskovat, ale lidstvo opravdu čím dál víc prokoukává, no a oni o to víc samozřejmě musí maskovat se, že jo? Takže... Ale pozor, aby to nedošlo do toho stavu, jak říkal Břežinský, že jediná cesta, jak tohle vyřešit... No, je to třeba rozbít. No, je ty lidi zabít, že jo? No, samozřejmě. On řekl tu poslátnou větu, dříve bylo jednoduché milion lidí k něčemu přesvědčit, než jich milion zabít. Dnes je tomu naopak. A to řekl hned poté, to prohlásil největší nebezpečí globalismu, že je global awakening. Takže jestli my to vyhrajeme po této stránce, tak se připravte na to, že oni nás budou chtít zabít. Všechny. Normálně. To jako, zní to úplně jako nesmyslně, ale jestli my opravdu je porazíme, jo, jestli prostě ty síly Putin, Trump a tohle trošku něco změní, tak prostě není šance. Já si to nemyslím, protože oni jsou námi vyživovaní. Oni jsou ty paraziti, který máme na sobě, když tak obrazně řečeno. V okamžiku, když to pochopíme, odstraníme je ty parazity jako ze sebe, v tu chvíli oni zajdou sami, protože oni nejsou schopni jinak žít než parazitickým způsobem. No tak kdybychom následovali třeba to Rusko, to, co zakázalo Rothschildům všechno, Soroše vyhnal. Jo, když se zbavíme těch globálních šmejdů, protože my víme, kdo to je. No, jo, to je anglická královna, celá rodina Windsorů, to jsou Rockefelleri, Oppenheimeri, Morgan, jo, Rothschildi samozřejmě v první řadě. A když se zbavíme Empire of the City, měnovýho fondu a světové banky, Anglie, až se konečně stane znovu republikou, jo, až přijde nový Cromwell, a svrhne tu hydru královny Alžběty, tak teprve bude klid a mír. Musí zaniknout ta čtvrtá říše římská, která tady furt
existuje. To je ta hydra ze zjevení svatého Jana. To je prostě to zlo, který tady dusí celou planetu. A pokud to neudělá lidstvo, pokud ji nezahubí, jo? Ale to může udělat jenom tím, že protože ta hydra má veškeré prostředky na své straně, všechno má, všechno používá proti nám na to, aby mohla dál parazitovat. A jediná možnost je ne s ní bojovat, podle mě, ale prostě ji vyhladovět, přestat ji vykrmovat. Ano, obrazně řečeno. A to je jediná možnost, jak se toho můžeme zbavit. Dobře, už máme sice kolik 7 minut po 11. hodině, ale protože jsme začali trochu díl, tak já ještě bych dal slovo Honzovi, protože Honzo tady má ještě něco připraveného. Já tady mám hodně témat, jako všechny ručíky neskyneme, ale jenom velmi krátce jedno téma. Možná jste zaregistrovali kauzu v Evropském parlamentu, kdy vedení EU sundává jednotlivým europoslancům národní vlajky z jejich stolů, že údajně podle nich to nejsou národní symboly, ale jsou to jenom banery. Takže bych chtěl teďka vyzvat všechny naše diváky a posluchače, aby zítra se podívali ve svém okolí, kde visí nějaký ten hnusný modrý eurohadr a pěkně ho strhli, a kdyby pak to byly nějaké problémy, tak se můžete hájit, že to není žádná vlajka, že je to jenom banner. Ano. Ale každopádně velmi krátká. Evropská vlajka, ale není vlajka. No přesně. Protože vlajka Evropské unie totiž není vlajka státu, tu si můžete vytřít veřejně i, jo? No já mám v plánu jenom takovou vlajku koupit, ten jakoby modrý hadr, tu hradoby vlajku, a používat ho doma jako rohošku. No tak jako... To můžeš. To můžeš, jo. Ale de jure jako není, protože Evropská unie zatím není stát, jo, tak to je banner, jo, to je banner, to... Ale česká vlajka je prostě česká vlajka, to je státní symbol, pro boha, jo. A tady se přesně tomu... ukazuje, no, tady se přesně ukazuje, co za zlo ta unie je. Tohle jsou takový jenom malinkatý střípky, takový jako ukázky toho, co můžeme čekat, až co by se začalo dít, kdyby jsme odevzdali tu suverenitu. Vlaječkama na stole poslanců to začne a skončí to lágrama, chápete to? Končí to lágrama a Evropská unie se stane novodobým sovětským svazem, novodobou čtvrtou říší, a tenhle globální šmejdi to chtějí, protože ta Evropská unie má být vytvořený superstát, který bude jen z pilířů moci globálních šmejdů. A my to musíme zarazit. Já bojuji za Czechzit a já říkám Czechzit. Prostě musíme pryč a zničit Evropskou unii, která je součástí hydry jménem Empire of the Cities. To je jejich nástroj na zotročení Evropanů. Už se lidi proberte. Evropskou unii musíme poslat do hrobu. Pryč z Evropské unie, dokud je čas. Ty vlaječky, to je jenom malinkatý střípek z mozaiky, který vás má varovat. Ano. Dobře. Super. Ještě máš něco teda? Já s tím souhlasím, my samozřejmě za národní demokracii taky prosazujeme Czechzit už od našeho založení a jenom velmi krátce bych dodal, že ono je to vlastně dobře, ne? Dostanu, že tam ty vlaječky strávají, protože tím se Unie krásně odkopala, tím krásně odhalila, co je vlastně Unie zajímavé, že to není vlastně strukturálně národní státu, ale že je to na národní de facto mafie, která stojí nad těmi státy a bere ty státy a jejich politiky jenom jako takový kompas. No, tady vidíte, tady vám ukážu, jak bude jako vypadat slabikář Evropské unie. Emma má burku, máma je táta, Greta má pravdu, Ahmed je tu doma, o, my se máme. Ten je nový slabikář Evropské unie, který bude vydávat. No, to je jenom první verze, druhá verze bude už psaná v arabštině. Tak v arabštině, jestli je tak. Tak, pánové, já si myslím, že jsme začali něco díl, ale... taky jsme ne o to dřív skončili, ale o to díl jsme skončili. Takže máme tu třeba za 10 minut, budeme končit, protože musíme předat vysílání noční proud z Radio Meta. Takže já vám moc děkuju obou dvou, bylo to fantastický opět, já jsem věděl, že to bude dobrý, že to je dobrý osazenstvo, že to bude opravdu o něčem a já tady nemůžu ještě najít, jo. Oba dva vás, tam tady, výborně, abych vás tam dal takhle na závěr, oba dva, abyste se mohli rozloučit. Takže nejdřív, Pavle, ty jsi tam na dálku, doma, ahoj, mě se hezky. Ahoj, zraněšené posluchače, příště se polepším s tím mikrofonem, to je zápas. To jsem měl říkal taky. Pohrodí, už si řekl, že jsem tady vidět. Takže. No,
Příště bych zkusil, bych byl třeba rád, kdybyste probrali nějaký to téma, že jsem si připravil téma, který tady vůbec jako na to nepřišlo ani. No tak, ale, no, no, já, dobře, v pořádku, no tak když přijdeš o půl hodiny díl, no tak to se to, to jo, to, ale právě proto, jak říkám, že se, ale mám připravený téma na příště, takže kdyby náhodou byl. Jasně, já se zase včas ozvu a zase udělám. Dobrou noc, ahoj, ahoj. Honzo, s tebou se rozloučím osobně. Já ještě jenom krátce pozvu posluchače a diváky na moji přednášku, která bude příští pondělí od 18 hodin na Novotného lávce číslo 5. Bude to přednáška Klima alarmismus versus ochrana přírody. A chtěl bych se tímto rozloučit se všemi diváky a posluchači. Přemýšlejte vlastní hlavou, učte se, jak se řídí sociální systémy a hlavně, až na začátku února se nečekaně oteplí, tak nebojte se, není to globální oteplování. To pouze ve Velké Británii po Brexitu budou pálit všechny ty unijní směrnice a nařízení. Až vždycky vtip headbrain na závěr. Děkuju moc. Já na vás chci pozvat na zítřejší pořad Interakce fakci. Samozřejmě jsou tam i jiné pořady, já vám říkám jenom o svém pořadu, kde bude Petr Luft a myslím, že ještě dvě dámy. A budeme se bavit právě o nebezpečí 5G sítí. Takže mějte se hezky, dobrou noc, naschledanou a poslouchejte dál Svobodný vysílač. Svobodný vysílač CS, Studio Plzeň.